Dobrý den, dámy a pánové, vítejte na dnešním webináři. My se dnes spolu podíváme na naši úplnou čerstvou novinku Acronis True Image 2018. Zaměříme se především na novinky a vylepšení, které přináší ta nová verze 2018 proti těm dřívějším verzím a zkusíme si říct, co je v True Image nového. Acronis True Image je zálohovacích řešení, které je nejvhodnější především pro počítače, řekněme, domácích uživatelů a případně pro uživatele v malých firmách, malých kancelářích do pár počítačů. Nic nebrání tomu používat True Image ve větších organizacích, ale tam se více hodí naše podnikové zálohovací řešení, například Acronis Backup ve verzi 12.5. Acronis True Image je taky nejprodávanější zálohovací řešení v češtině. A pokud byste měli v průběhu webináře jakýkoliv dotaz, tak vás poprosím, pište do pole questions, které máte k dispozici a já bych na konci tohoto webináře na všechny ty dotazy se pokusil odpovědět. A pokud něco nebudu vědět nebo tam těch dotazů bude takové množství, že ho tady nestihneme probrat, všechny ty dotazy, tak slibuju, že na všechny dotazy odpovím alespoň e-mailem, takže neváhejte, využijte příležitost a klidně už teď pište do pole questions cokoliv, co vás zajímá. Tak, když se podíváme na to, proč Acronis True Image vůbec můžeme potřebovat, k čemu je dobrý, nebo vůbec, proč existuje na trhu něco takového, jako je Acronis True Image a tak dobře se prodává, tak ten důvod je jednoduchý. Hlavní důvod je ten, že lidé stále přicházejí o data. Pořád a pořád, stále častěji, více a více, tak jak lidé používají čím dál tím více zařízení, čím dál tím více funguje ten IT svět, tak lidé přicházejí o data, nejen o data, ale taky o systémy. Ty nejčastější příčiny ztráty dat, je jich několik, ale mezi ty hlavní patří náhodné smazání souborů, nějaká virovaná kaza, případně přepsání souborů, selhání hardwareu, může odejít disk, může odejít počítač samotný a v neposlední řadě je to třeba taky krádež zařízení. Zajímavé číslo, které máme k dispozici, je, že 20% pevných disků havaruje během prvních 4 let provozu. Že během prvních 4 let provozu odchází 20% disků, ztrácíte data, ztrácíte informace, které na těch discích byly, že každý pátý disk do 4 let odejde. Já když jsem to číslo viděl poprvé, setkal jsem se s ním, tak se mi to nechtělo příliš věřit, přišlo mi to hodně vysoké, pochyboval jsem o tom a jenom do chvíle, než můj datový disk 750 GB narvaných daty odešel taky a od té doby jsem tomuhletomu číslu začal věřit. A 120 000 počítačů je odcizeno každý týden. Není to teda číslo za Českou republiku, to by bylo hodně smutné. Je to číslo samozřejmě za celý svět, nicméně i u nás se s těmi krádežemi samozřejmě můžeme potkat. A já bych tomu přidal, nemusí se jednat jenom o krádež, může to být zapomenutí, notebook si necháte někde v kavárně nebo na pivu, dáte si pár piv, není nic jednoduššího, než tam ten notebook nechat a předpokládám, že už se s tím notebookem nikdy nepotkáte. No a pochopitelně stále častěji se potkáváme s útoky ransomwareu. Pokud nevíte, jak ransomware funguje, nebo co to je, pokusím se ve stručnosti vysvětlit. Ransomware je vlastně škodlivý software, který se šíří podobně nebo stejně jako viry, nejčastěji třeba e-mailem nebo různými odkazy na webové stránky a tak dále. A ransomware, pokud infikuje počítač, tak se snaží zašifrovat vaše data, nejenom data na daném počítači, ale kam on se dostane, tam se snaží zašifrovat, to znamená, pokud je to firemní počítač, kam má ten uživatel přístup třeba do nějakého sdíleného prostoru, na nějaký file server, tak všechny tyhle ty data se snaží ransomware zašifrovat. No a pak, až se mu to podaří, tak na vás vykoukne obrazovka, že vaše data jsou zašifrovaná a pokud chcete se ještě s těmi daty někdy shledat, tak pošlete nějakou částku tady na nějaký účet, většinou je to v bitcoinech,
do třeba 24 hodin. No a ti útočníci slibují, že vám pošlou dešifrovací klíč a vám se podaří ty data zase odemknout. Takže vy se stáváte rukojmím svých vlastních dat. No a pokud nezaplatíte, tak o ty data většinou přicházíte, protože není moc způsobů, jak ta zašifrovaná data obnovit zpět. Můžete se podívat tady na data nebo grafy, jak vypadá vývoj útoku ransomwareu ve světě. V levé části obrazovky můžeme vidět data Kasperského, vpravo potom data nebo report Symantecu. No v roce 2017 už víme, že ransomware způsobí škodu za více než 5 miliard dolarů, což je opravdu obrovské číslo. V roce 2016 způsobil škodu za 1 miliardu dolarů, takže ten posun je obrovský. Vidíte, že se tam jedná prakticky o exponenciální růst. Dva největší ransomwareové útoky se staly jenom měsíc po sobě, ku podivu. V květnu letošního roku zaútočil ransomware WannaCry, který napadl více než 300 000 počítačů po celém světě a způsobil samozřejmě obrovské škody. Například ve Velké Británii ochromil fungování celé sítě nemocnic a zdravotnických zařízení. A obrovské škody samozřejmě. Hned měsíce na to, v červnu letošního roku, řádil ransomware Petya, který teda nespůsobil nebo nezautočil na tak velký, nebo nepodařilo se mu poškodit tak velký počet strojů, ale byl zase zákeřný v něčem trošku jiném, protože u té Peti vlastně nefungovalo to zaplacení výkupného. Vy, když jste za tu Petiu chtěli teda to výkupné zaplatit, tak to bankovní spojení nefungovalo, nedalo se s těmi útočníky žádným způsobem spojit a zkrátka, pokud vám Petia vymazala data, tak už jste o ně přišli definitivně a nebyla možnost jakkoliv je zachránit. A do dneška se spekuluje o tom, jestli to byl buď to nepovedený ransomware, anebo jestli to byl nějaký cílený útok, který se snažil prostě poškodit co nejvíce uživatelů, vymazat co nejvíce dat a maskoval se jako ransomware. Ono, my víme, že hodně tam bylo poškozených počítačů na Ukrajině a třeba v Rusku, tak kdo ví, jestli to nebyly nakonec nějaké třeba hrátky v téhleté oblasti bezpečnosti. Takže jak se můžeme chránit data před ztrátou a budoucími útoky ransomwareu? Pochopitelně naše odpověď je použijte Acronis True Image, aktuálně ve verzi 2018, protože za True Imagem stojí 15 let inovací. Acronis True Image je ten první produkt, ta vlajková loď, s kterou Acronis vyšel na svět před 15 lety. Za True Imagem stojí dneska už 5,5 milionu uživatelů, dodám platících uživatelů. Samozřejmě víme o tom, že trojimič se používá na desítkách milionů strojů, v podstatě nelegálně, ale 5,5 milionů uživatelů je platících. Acronis trojimič dneska chrání přes 50 petabajtů dat, které jsou uložené v cloudu od Acronisu nebo v Acronisovském datovém centru. No a Acronis uvádí, že se jedná o nejrychlejší zálohovací řešení na trhu. My k tomu dodáváme, že je to nejprodávanější zálohovací řešení v češtině. Acronis True Image je charakterizován takovými třemi hlavními vlastnostmi. Jednak je to spolehlivost, jednoduchost a bezpečnost. Spolehlivost, bez toho, aniž byste se mohli na zálohovací software spolehnout, nemůže to fungovat. Takže Acronis True Image je spolehlivý, můžete vytvářet obrazy disku, můžete vytvářet zálohy dat. A pokud si jednou vytvoříte zálohu, tak máte možnost z té zálohy obnovovat jak data, tak celé stroje. Přenášet ty stroje na jiný hardware, takže když vám právě třeba od cizí notebook nebo nějaké vaše zařízení, na kterém pracujete, máte zálohu, tak když si potom koupíte stroj nový, tak veškerý obsah, včetně toho nastavení toho operačního systému, dokážete převést na ten stroj nový, případně si tu zálohu zprovoznit někde ve virtuální prostředí, například v Hyper-Víčku. Jednoduchost charakterizuje True Image taky, protože True Image, jak už jsem říkal, není podnikové zálohovací řešení, samozřejmě dá se použít ve firmách, ale tam bychom doporučili spíše podniková zálohovací řešení od Acronisu. Je to teda řešení, které se používá hlavně doma nebo v malých kancelářích, dejme tomu. No a tady je potřeba, aby to bylo jednoduché.
Není to řešení, které je určeno pro ajťáky, nějaké složité nastavování, složité logy, nějaký příkazový řádek, nic takového. Velice jednoduché grafické rozhraní, kde opravdu i ta teta z horní dolní si musí umět tu zálohu vytvořit, takže ten program prostě je a bude jednoduchý. A samozřejmě bezpečnost je na prvním místě. Dneska výborná zpráva pro všechny. V dřívější verzi TrueImage 2017 byla aktivní ochrana proti ransomware v TrueImage jenom v těch prémiových edicích za příplatek v té nejvyšší řadě. Dneska aktivní ochrana proti ransomware funguje ve všech edicích Acronis TrueImage. To je obrovská změna. Pokud si koupíte TrueImage v jakékoliv edici, máte tam aktivní ochranu proti ransomware. To znamená nejenom, že si zálohujete svoje data, svůj stroj, ale dokážete se účinně bránit proti ransomware a k tomu my si něco bližšího povíme za chviličku. No a samozřejmě zálohy můžete šifrovat pomocí kryptování AES256 bitů, což je armádní standard pro šifrování, používaný vlastně vládními organizacemi. No a pochopitelně, pokud zálohujete do cloudu akronisovského, tak datová centra od Acronisu jsou zabezpečená a splňují úroveň Tier 4. Můžete když tak vygooglit, co to znamená. Zkrátka máte jistotu, že pokud jsou vaše data v datacentru Acronisu, není prakticky nulová možnost, je, že byste o ně přišli. A co nás tady dále charakterizuje s TrueImagem, co se s ním dá dělat, je to hromada věcí, protože není to jenom zálohovací nástroj, ale je to opravdu kanon, takový v podstatě balík nástrojů, protože vy můžete dělat image disku, můžete dělat datové zálohování, můžete klonovat disky, můžete archivovat data, můžete synchronizovat data, můžete vaše zálohy přenášet na jiný hardware, migrovat do virtuálního prostředí nebo z virtuálního prostředí na fyzický hardware. A je tam ještě další balík nástrojů v TrueImage, který se dá využívat. TrueImage vám pomůže třeba vyčistit operační systém. Pokud nevíte, co a jak, máte SSDčko, na kterém vám přibývají data, tak v TrueImage, když si kliknete na nástroje, můžete si spustit nástroj pro čištění systému. On vám vymáže takové ty nepotřebné data, jako jsou různé temporary files, různé tempy, různé cache a tak dále. Můžete se zbavit opravdu, pokud se tohle to nikdy nedělali, třeba několika gigabajtů dat, možná i desítek gigabajtů dat. Další nástroj, který v TrueImage najdete, je vlastně nástroj pro bezpečné mazání dat. Možná víte, že když si smažete nějaký soubor, tak pokud ta oblast na disku, na které se ten soubor nacházel, nebyla ještě přepsána, tak ono se dá ten soubor obnovit. Existují různé nástroje, některé jsou dokonce zdarma, které vám umožní ty smazané soubory obnovit. No, což je fajn, pokud vy jste si omylem něco smazali a nemáte zálohu. Na druhou stranu je to noční můra všech organizací, které trošku chtějí splňovat nějakou bezpečnostní úroveň, protože pokud vyřazuju počítač, který, dejme tomu, dám ho dále do prodeje, nějaké ty stroje už jsou pro mě zastaralé, já je vymažu, dám je někam do prodeje na nějaké další použití, tak existují špekulanti, kteří takové stroje skupují a pak se z těch smazaných disků snaží obnovovat ta data. Samozřejmě to je nebezpečné a žádná organizace si nepřeje, aby její data se dala obnovit z těch prodaných strojů. Takže existují nástroje, které vám umožní promazat ty data takovým způsobem, aby už nebyly nikdy obnovené. Je tam právě víceprůchodová metoda, algoritmy promazání, které si můžete sami nastavit. A když tohle to provedete, tak víte, že ty data jsou ztracena provždy. Dají se takhle mazat diskové oddíly nebo disky. A je tam spousta dalších nástrojů, které se dají využít, takže je to opravdu multifunkční nástroj. Přecházíme na novinky, které v TrueImage 2018 se najdeme a dříve nebyly. Ohromným způsobem se zrychlilo zálohování, inkrementální, to znamená to přírůstkové. Pokud děláte přírůstek nebo rozdíl, tak tady ve verzi 2018 najdeme technologii Change Block Tracking. Funguje to tím způsobem, že ten Acronis vám vlastně běží na pozadí jako nějaká služba a on sleduje změny, které se provádí na těch datech nebo změny na discích, sleduje změny bloků dat na disku a on to vlastně permanentně monitoruje a v okamžiku, kdy má proběhnout to vytvoření toho přírůstku, tak tyhle ty změny se už jenom zapíší.
že pokud se pohybujeme do nějakých změn 20 až 30 dat, tak je, tady jsme dosáhli až dvoj až trojnásobného zlepšení, zrychlení těch záloh. Takže super posun. Kontinuální zálohování do cloudu, týká se to teda edicí, kde máte ten cloudový prostor. My si za chviličku povíme, jaké jsou ty licenční možnosti, jaké edice jsou k dispozici. A to si za chvíli vysvětlíme. Pokud máte edici, která v sobě zahrnuje cloud, možnost ukládat zálohy nejenom na lokální počítače, ale taky do cloudu Acronisu, tak máte možnost využívat tzv. Kontinuální zálohování do cloudu neboli non-stop backup. Acronis True Image už dlouhou dobu umí dělat non-stop zálohování. Můžete si ty zálohy ukládat na lokální disk. Nově k tomu přibyla možnost tohleto non-stop zálohování směrovat do cloudu. Funguje to potom tím způsobem, že v podstatě každých 5 minut se vytváří přízůstek. Pokud pracujete na něčem velmi důležitém, na nějakém třeba dokumentu nebo prostě na nějaké práci, tak vám určitě nebude stačit udělat si zálohu ráno a dejme tomu večer, protože je tam mezi tím třeba 8 hodin práce, o které můžete přijít. Takže doporučuji zapnout si non-stop zálohování a tam nejvíce, o co můžete přijít, je těch 5 minut, protože každých 5 minut máte přízůstek, můžete se vrátit libovolně zpátky v čase. Další vylepšení se týká opět cloudu. Pokud ukládáte zálohy do Acronisovského cloudu, tak nově můžete využít, nebo ani nevyužijete, ale Acronis to dělá automaticky. Je tam WAN optimalizace, to znamená, že probíhá multivláknový upload a download mezi tím True Imagem a mezi tím cloudem, což znamená, že opravdu naplno se využije ta šířka pásma a to zálohování do toho cloudu je rychlejší, obnova opět rychlejší. Pochopitelně, pokud máte linku 100 mega, 50 mega, 40 mega i 20, tak cloudové zálohování můžete určitě využít. Pokud se dostáváme někam na 10, případně méně, tak doporučujeme vyzkoušet, jestli to má cenu nebo nemá cenu. Pochopitelně nejdále trvá to odeslání tak prvotní zálohy do toho cloudu. Tady bych doporučil vyzkoušet, pokud se tam ta záloha dostane za den nebo třeba za víkend, tak pak máte vyhráno, protože ty přírůstky už jsou velmi malé. Ty už se tam dostanou třeba i na 5-megové lince, je to potom v pohodě. Možná nevíte, pokud zálohujete do cloudu a posíláte si tam nejen třeba datové zálohy, ale i image, tak možná nevíte, ale na čistém stroji, kde neexistuje žádný operační systém, protože jste třeba buď koupili nový počítač, nebo jste vyměnili disk, tak se dá nastartovat Acronis ze zaváděcího média a nemusíte instalovat operační systém, pak se spojit s cloudem, stáhnout si zálohu a pak ji obnovit. Ne, nastartujete z toho zaváděcího média, spojíte se s tím cloudem a rovnou z toho cloudu obnovujete. Pochopitelně rychlejší je obnovit z lokální zálohy, kterou máte uloženou někde na externím disku, na NASce nebo prostě na druhém disku, ale pokud takovou zálohu k dispozici nemáte, vždycky můžete obnovit rovnou z toho cloudu. Další vychytávka, zálohy Acronisovské se dají konvertovat taky na virtuální stroje VHDX nebo na soubory VHDX, což jsou vlastně, je to soubor, který je hotový disk pevného, nebo hotový disk virtuálního stroje, takže když si akronisovskou zálohu ve formátu TIB překonvertujete na VHDX, tak si můžete ten váš stroj spustit ve virtuálním prostředí, můžete si ho rovnou spustit v Hyper-Včku nebo případně v Microsoft Virtual PC, pokud to ještě podporuje váš operační systém a případně můžete ten disk připojit jako virtuální jednotku ve Windows. Takže díky tomu vy si můžete vyzkoušet, že ten váš stroj, že ta záloha je funkční, nejenom, že je nepoškozená, ale že ten stroj nabutuje, že se spustí ten váš systém a že s ním budete moct pracovat. Další novinka, aktivní klonování disků. Klonování disků je super věc, má to takové dvě základní použití. Pokud máte počítač, který už máte pocit, nemá moc dobrý výkon, nesplňuje ty vaše požadavky, je pomalý, dejme tomu, tak vy mu můžete velice jednoduše pomoct tím, že ty točivé disky vyměníte za SSDčko, opravdu ten výkon tam stoupne třeba o 20-30%, je to znát, protože operační systém se spouští rychleji, všechny aplikace nabíhají rychleji, čtení do ramky je daleko rychlejší a tak dále. Pokud se teda rozhodnete přejít na SSDčko, tak samozřejmě Acronis True Image vám s tímhletím může pomoct, protože dokáže udělat klon disku.
To znamená, že vlastně zdrojový disk nebo obsah zdrojového disku přenese na cílový disk a samozřejmě zajistí, aby byl funkční, aby byl bootovatelný, aby to všechno fungovalo. Pouhým kopírováním dat tohohle toho samozřejmě nedocílíte. Takže jedna oblast, kterou vám Trojimage pomůže, je přenesení obsahu z disku na disk. Druhá možnost, jak se to dá využít teda nejenom při tom přechodu na nový počítač, máme zákazníky, kteří mají vlastně ten klon disku nachystaný stále v šuplíku a pokud třeba jim disk v počítači odejde, tak neprovádějí obnovu na nový disk, ale jenom vymění, prohodí tyhle ty disky a díky tomu můžou být v provozu třeba už za 5 minut. Nečekají na obnovu, prostě rovnou vymění a fungují. Takže s tímhletím TrueImage dokáže pomoct a tou novinkou v té verzi 2018 je to, že to klonování už nemusíte provádět ze zaváděcího média nebo po restartu. Ano, ve verzi 2017 a dříve, pokud jste si chtěli naklonovat, tak buď to jste si počítač spustili ze zaváděcího média akronisovského a tam to klonování provedli, to znamená mimo operační systém. Bylo to z toho důvodu, že vlastně, když ten systém běží, tak jsou tam otevřené soubory, jsou tam běžící procesy a to klonování není úplně možné, takže se to dělalo buď to ze zaváděcího média, nebo jste si normálně spustili počítač, spustili jste si aplikaci TrueImage, provedli to nebo nastavili klonování, spustili ten proces. Nicméně opět došlo k tomu, že Acronis restartoval počítač a mimo operační systém provedl tohleto klonování. Nově je to tak, že za běhu operačního systému pustíte si TrueImage, nastavíte to klonování a ono začne probíhat. Není tam potřeba žádný restart, prostě to běží na pozadí, takže vy si dále pracujete, nečekáte hodinu třeba, než se to klonování proběhne. Prostě to pod běžícím operačním systémem doběhne až do konce. Další novinka nebo vylepšení, řekněme určitě velmi zajímavé, je to, že nově se dá velmi jednoduše vytvořit zaváděcí médium od Acronisu na bázi FinP. Zkusím vysvětlit. A pokud si na počítači smažete třeba nějaký soubor, tak není nic jednoduššího, než si pustit TrueImage a obnovit si ze zálohy soubor nebo vstoupit do zálohy, vykopírovat z té zálohy soubor, který potřebujete. Nemusí to být ani datová záloha, data se dají obnovovat i z image nebo i z obrazu disku. Nicméně pokud jste se dostali do stavu, že vám počítač nefungoval, dejme tomu, že se poškodí ten disk nebo nějakým způsobem se nabourá startování operačního systému, znamená, že přijdete k počítači, zapnete ho, koukáte na černou obrazovku a tam je nápis, že se nedaří spustit operační systém, tak co s tím? Musíte vlastně použít zaváděcí médium od Acronisu a to znamená, že vlastně nastartujete Acronis mimo operační systém a tam provádíte obnovu. No a Acronis umožňuje vytvářet dva typy zaváděcích médií. Jednak to bylo zaváděcí médium založeno na bázi Linuxu, to je, nemusíte se toho nijak lekat, je to normálně, to má grafické rozhraní, je to to klasické zaváděcí médium od Acronisu, které asi spousta z vás zná, nepracuje se tam s příkazovým řádkem, je to prostě normální zaváděcí médium od Acronisu. Výhodou tohoto Linuxového zaváděcího média je to, že se velmi snadno vytvoří. Na pár kliknutí vy si to médium vytvoříte. Takže si vytvoříte bootovatelné USBčko, USB disk, flashku, CDčko nebo DVDčko, záleží na vás, co zvolíte. Podle toho, jestli váš počítač třeba má k dispozici CD, DVD, ROM nebo nemá. Takže výhodou Linuxového média jednoduchost vytvoření. Nevýhodou ale bylo to, že ono je uzavřené. Už se nedá žádným způsobem konfigurovat. To znamená, že vlastně jsou tam jenom ovladače pro to, co ten Acronis do té doby zná. Řeknu příklad, když vezmete zaváděcí médium pro Acronis TrueImage ve verzi třeba 2014 a budete s ním chtít nabootovat počítač, který si koupíte dneska v roce 2017 s novým operačním systémem, hlavně novými řadičemi disků, novou deskou základní a tak dále, tak je dost velká šance, že ten TrueImage 2014, to zaváděcí médium, si s tím neporadí, protože ono nebude znát ten hardware. Jo? Prostě v té době neexistoval takový řadič disků, takže tam podpora pro tenhle ten řadič disků není. Takže vám se může stát, že třeba nedobře vidíte disky, jo? Nebo třeba nedokážete si sáhnout na síť,
po nabutování z toho zaváděcího média a tak dále. Takže tam rada byla taková, buď to novější verze a vytvořit zaváděcí médium na bázi Linuxu znova, anebo alternativou bylo vytvořit si zaváděcí médium na bázi WinP, to je ta druhá varianta, a tam vlastně už máte podporu pro veškerý hardware. Jo, výhodou toho zaváděcího média, pokud si ho vytváříte, to WinPčko, tak je to, že ono na tom daném počítači si do toho média stáhne všechny ovladače, takže vy máte jistotu, že na tomhletom počítači vám to bude vždycky fungovat a navíc si tam můžete vložit ovladače pro libovolný hardware. Takže pokud doma používáte několik druhů počítačů, tak dopředu si můžete nacpat ty ovladače do toho WinPčka pro všechny tyhle ty stroje a máte jistotu, že vám to na těchto těch vašich strojích vždycky i za několik let bude fungovat. Nevýhodou toho WinPčka bylo to, že nebylo jednoduché ho vytvořit. Takže bylo třeba stáhnout si ADK nebo AIK balík od Windowsu, nainstalovat ho a potom se vám zaktivnila v TrueImage ta možnost vytvořit si to zaváděcí médium na WinPčku, integrovat do toho TrueImage. Tady právě přichází obrovská změna, už nemusíte tyhle ty balíky stahovat, už nemusíte je instalovat, jednoduše si v TrueImage vytvoříte to WinPčko stejně jednoduše, jako to zaváděcí médium na Linuxu. Takže ode dneška my říkáme, nevytvářejte si zaváděcí médium na Linuxu, vytvářejte si zaváděcí médium na WinPčku, víte, že vám to bude vždycky fungovat, třeba i za několik let na nějakém hardwareu, protože si tam můžete přidat podporu pro jakýkoliv ovladač. Tak, co tady máme dále nového? Můžete vidět například zobrazení aktivity zálohování, takovou ikonku, kde prostě vy vidíte, jak ta záloha probíhá, vidíte, kdy se vytvořila, vidíte, jaký je obsah té zálohy. Takže vidíte, že třeba nějaký obsah těch záloh tvoří obrázky, něco z toho audio, něco z toho video. Může to být zajímavý přehled pro vás, pokud používáte malé SSDčko a zjistíte, že třeba polovinu toho vašeho disku zabírají filmy, tak i TrueImage, když udělá zálohu, tak vám řekne, že prostě půlku zabírají ty filmy a vy máte možnost samozřejmě na to reagovat a třeba ty disky, nebo třeba ty filmy přenést někam jinam, na nějaké levnější úložiště, nevím, třeba na nějaký externí disk nebo na sku. No a samozřejmě TrueImage je univerzální, protože umožňuje zálohovat nejen počítače Windows, ale taky Macy, nebo telefony, případně tablety, nebo vůbec mobilní zařízení, které mají operační systém iOS, to znamená Apple, nebo Android, to znamená Google. Nově taky umíme zálohovat Instagram a stejně tak taky Facebook, to už bylo ve verzi 2017, takže je to opravdu multifunkční nástroj. Tady se ještě můžeme podívat, jak vypadá ta statistika zálohování, to je ten obrázek nahoře a dole můžete vidět aktivity zálohování. Je to opravdu děláno pro domácí uživatele, kteří nemusí mít žádné IT znalosti, takže to vizuální znázornění historie těch záloh je opravdu jednoduché, nejsou to nějaké logy, nějaké protokolové soubory. Jednoduše vidíte napsáno, kdy se vytvářela záloha, jak to dopadlo, co se tam stalo, jestli tam byla nějaká chyba a tak dále. Tak dostáváme se k zálohování telefonů nebo mobilních zařízení. Možná víte, možná ne, pokud máte licenci Acronis TrueImage, kteroukoliv, tak můžete zálohovat libovolný počet mobilních zařízení na lokální úložiště. To znamená, do vašeho počítače nebo na nějaké domácí úložiště si můžete odzálohovat všechny vaše telefony, které mají iOS nebo Android, všechny vaše tablety a funguje to opravdu velmi dobře a velmi jednoduše. Vy si nainstalujete TrueImage na počítač, a spojíte se v Acronis, nebo v telefonu si nainstalujete Acronis TrueImage aplikaci, tu najdete v App Store nebo v Google Play, vyfotíte si tam tenhle ten QR kód, který vám ukáže TrueImage v aplikaci, naváže se spojení mezi teda tím počítačem a tím vaším telefonem a od té doby můžete zálohovat. Funguje to velmi krásně, není třeba nastavovat nic dalšího, nemusíte nastavovat žádnou výjimku ve firewallech, žádné výjimky v antivirových softwarech a tak dále. Prostě to vytvoří se takový tunel, který zajistí to, že to zálohování vždycky funguje. No a vy si můžete nastavit, aby to fungovalo jenom třeba po Wi-Fi, takže jenom když jste na Wi-Fi, tak vám se to zálohování spustí. Případně pokud máte nějaký neomezený balík dat, můžete si zaškrtnout, že to zálohování bude probíhat i na datech, ale implicitně je tam přednastaveno to, že se to zálohuje jenom když jste na Wi-Fi. No a potom vlastně funguje to, že jakmile se vlastně připojíte na tu Wi-Fi,
tak se spustí ta záloha, pokud tam na tom telefonu samozřejmě nastaly nějaké změny. Takže vám se v těchto těch, tak často, jak se připojujete, tak často se vytvářejí zálohy. No a do té verze 2017 to bylo tak, že to muselo běžet přes nějaký počítač. To znamená, doma jste si museli průjimič nainstalovat na nějaký stroj a když ten byl k dispozici, když ten běžel, tak se ta záloha proběhla. Protože ten počítač si stáhl ta data z toho telefonu a uložil je na to úložiště, což mohlo být lokální úložiště toho stroje, nebo dejme tomu nějaká NASCA, externí disk, cokoliv. No ale to znamenalo, že pokud se ty zálohy měly vytvářet, tak ten počítač musel běžet. Že když ten počítač byl vypnutý, tak se vám ta záloha neposlala na ten počítač. Jo, to znamená, pokud jste chtěli mít jistotu, že to, se ta záloha vytvoří vždycky, když přijdete domů, dejme tomu, tak ten počítač musel běžet pořád. No a tady je obrovská novinka v té verzi 2018. Pokud používáte doma NASCU, tak ta běží pořád. No a nemusíte k tomu používat už ten počítač jako toho prostředníka, ale nainstalujete si na tu NASCU aplikaci od Acronisu, spustíte si ji tam a o to zálohování se vám stará ta NASCA. Takže kdykoliv jste na Wi-Fi, vaše NASCA doma běží, tak z telefonu se ukládají zálohy na tu NASCU. Už tam není potřeba, aby běžel ten počítač, ten prostředník, takže to zálohování probíhá pořád a je k dispozici non-stop. Samozřejmě předpokládám, že si doma tu NASCU nevypínáte na noc, dejme tomu. No a to je teda, když máte licenci pro, řekněme, bez cloudu, tak si takhle můžete zálohovat mobily. Pokud máte navíc cloud, tak samozřejmě vy můžete ty vaše mobily zase v neomezeném počtu zálohovat taky do cloudu Acronisu. Tam je výhoda toho, že ty data potom máte k dispozici přes webové rozhraní, můžete do nich vstupovat, můžete je procházet, můžete obnovovat, můžete si vykopírovat soubory třeba i přes web, nemusíte vždycky obnovovat na to dané zařízení. Takhle to vypadá na tom telefonu, v podstatě se vám na té NASCE vytvoří takový privátní cloud. Samozřejmě připomínám, že ty zálohy jsou šifrované, používá se šifrování AES 256 bitů, takže i kdyby to někdo, dejme tomu, poslouchával, tak mu ty zálohy na moc věcí nejsou, protože samozřejmě ty zálohy jsou šifrované, i to spojení samozřejmě je šifrované. No a aktuálně teda, jak jsem mluvil o těch NASCách, je tam teda aplikace, kterou si můžete na NASCu nainstalovat a aktuálně podporujeme Synology a QNAP nebo QNAP. To znamená, tyhle ty dvě NASCy jsou asi nejrozšířenější, to znamená, pokrývá to 90-95% dnešního trhu. Už jsem mluvil o tom, že nově máme zálohování Instagramu, ve verzi 2017 jsme uměli zálohovat Facebook, nově umíme zálohovat Instagram, je tam teda potřeba, abyste měli tu cloudovou verzi, v té variantě bez cloudu tohle to není možné. Funguje to totiž tím způsobem, že v aplikaci Trojimage si vlastně nastavíte pověření do toho vašeho účtu, ať už na Facebook nebo na Instagram, a Acronis už sám provádí ty zálohy. A tady není potřeba, aby běžel ten počítač, protože to zálohování neprobíhá z Instagramu na počítač a z počítače do cloudu Acronisu, ale přímo z cloudu Instagramu se zálohuje do cloudu Acronisu, takže není třeba, aby tam žádný počítač běžel. Probíhá to absolutně automaticky, ukládá se to tam úplně samo. Pro nějaké grafiky, kteří třeba kteří posílají spoustu fotek nebo fotografii, dejme tomu, na Instagram, tak tohle to je určitě super záležitost. Přecházíme k tomu, co je asi v dnešním světě nejdůležitější, protože, jak už jsem říkal, stále častěji se setkáváme s útoky ransomwareu a už jsem to tady předeslal, že Trojimage nejenom, že vytváří zálohy, takže pokud máte někde bezpečně uloženou zálohu a ransomware by vám, dejme tomu, zašifroval veškerá data, tak Acronis Trojimage vám umožní ta data nebo celé systémy obnovit zpět, ale k tomu navíc vlastně vás ten Acronis bude proti tomu ransomwareu aktivně bránit. Aktivně bránit, on nedovolí ransomwareu to, aby se ty vaše data zašifrovala. Funguje to tím způsobem, že tam na počítači probíhá vlastně behaviorální heuristika, Acronis monitoruje procesy, které běží, které vlastně se spouštějí nebo pokoušejí se spustit nebo už běží a Acronis vyhodnocuje, jestli ty procesy jsou podezřelé nebo nejsou podezřelé. Pokud tam nějaký proces se snaží za co nejkratší dobu zašifrovat co největší objem dat, tak pochopitelně tohle je velmi podezřelé. Tohle chování odpovídá většinou ransomwareu, samozřejmě pokud to není nějaké zipování souboru. No a
Akronis tohleto vyhodnotí jako potenciálně podezřelý proces a můžou se stát dvě věci. On vám buď to vyhodí informaci o tom, že se tady podezřelý proces snaží přifrovat nějaká data a co s tím budete dělat. Budete mu důvěřovat nebo mu nebudete důvěřovat. Jo, už když to Acronis vlastně vyhazuje tuhletu informaci na obrazovku, že se tam tohleto děje, tak už ten proces je blokovaný, takže vy se můžete samozřejmě v klidu rozhodnout, buď to ten proces zablokujete, nebo ho povolíte, je to nějaké třeba zipování souboru a tak dále. A to je jedna možnost, kterou vám ten Acronis udělá, nabídne, prostě se vás na to bude ptát, co se má dělat. A pokud vy ten proces zablokujete, tak se vás zeptá, OK, a mám dešifrovat ty soubory, které už se tomu ransomwareu podařilo zašifrovat, vy řeknete ano, tak on vám to odšifruje, respektive vrátí zpátky do výchozího stavu. Když tak na našem webu acronis.cz máme nějaká videa, jak to vypadá, máme tam vlastně video, kde tohleto v přímém přenosu se děje, my tam pustíme ransomware, Acronis ho zablokuje a dešifruje ty soubory zpátky. Jo, takže buď to se vás Acronis zeptá, anebo si v Acronisu máte předem nastaveno, že ne, on se nebude na nic ptát, on to bude automaticky blokovat, a takže nebude čekat na nějaké vaše rozhodnutí, ale automaticky ty podezřelé procesy zablokuje a automaticky obnoví, změní ty data zpět. Jo, takže tohle to bych doporučil zapnout, tuhle tu volbu. Připomínám, že už dneska ve verzi 2018 TrueImage všechny edice mají Active Protection v sobě, takže všechny stroje, které mají na sobě TrueImage, tak jsou chráněné zároveň proti ransomwareu a doporučuju, myslím, že implicitně tam je ta volba zapnutá, doporučuju ji nechat nebo zapnout, povolit a automaticky nechat obnovovat zašifrované soubory zpět. A za tu dobu, co Active Protection, ta aktivní ochrana proti ransomwareu v Acronisu funguje, je to někdy od února letošního roku, tak už Acronis takhle dešifroval 100 000 souborů a nějakým 10 000 uživatelům vlastně tímhletím pomohl. Tady můžete vidět nějaký graf, 15 000 případů šifrování vlastně takhle Acronis odchytil a zvrátil. No a protože, jak jsem říkal, ten Active Protection vlastně máme v našich řešeních už od února, a konkrétně dříve to bylo v TrueImage Premium New Generation 2017, nyní teda máme k dispozici verzi 2018, tak ten vývoj postoupil, aktuálně už je k dispozici Active Protection ve verzi 2.0 a tady je významné vylepšení, protože nejenom, že ten Active Protection dokáže sledovat ty podezřelé procesy, ale nově sleduje vlastně veškeré procesy, které se na počítači dějí. Tady vpravo se můžete mrknout, vidíte, jak to vypadá, tady dokonce k tomu nějaký graf, to je teda screenshot z TrueImage a vidíte, že celkově se tady monitoruje třeba nějaký 32 procesů, z toho 5 může být nějakým způsobem podezřelých. No a monitorují se teda veškeré procesy a Acronis komunikuje vlastně, nebo TrueImage komunikuje s cloudovou umělou inteligencí, tady se na to můžeme podívat, vlastně někde v cloudu běží umělá inteligence cloudu, to je ta zkrátka AI nebo AI česky, neboli Artificial Intelligence, to znamená Active Protection funguje, monitoruje veškeré procesy, odesílá informace do cloudové inteligence od Acronisu, tahle ta cloudová inteligence se strojově učí vlastně, ona se učí chápat, jak fungují ty podezřelé procesy a jak fungují ty legitimní procesy. Na základě toho samozřejmě dokáže velmi dobře rozhodnout o tom, jestli ten proces je škodlivý nebo není. To znamená, vrátí zpátky nějakou informaci tomu Acronisu, řekne, hele, tenhle ten proces je podezřelý a pak už je ten klasický scénář. Buď to se vás ten TrueImage zeptá, jestli ho chcete ukončit a obnovit ty soubory, nebo tomu procesu bude ten i přesto to varování důvěřovat, anebo vy máte v TrueImage přednastaveno, že se tyhle ty procesy budou automaticky blokovat a budou se automaticky obnovovat data zpátky. Takže takhle funguje umělá inteligence, cloudová. Pokud teda chcete využívat ten Active Protection 2, včetně toho strojového učení, té cloudové umělé inteligence, tak je třeba mít tu cloudovou verzi. Za chviličku se podíváme na to, jak ty edice vypadají, jaké tam jsou ty rozdíly, jaké jsou ty licenční možnosti. No a co je poslední novinka, tak je ochrana před ransomwarem pro počítače Mac. Dříve to nebylo, ve verzi 2018, pokud používáte Maca, používáte TrueImage na Macu, tak i tam můžete využívat Active Protection.
Už dokonce Acronis zachytil některé ransomwareové útoky na Macu. Ono vlastně je takový mýtus, že žádné viry a ransomware neútočí na Mac nebo na Linux. Není to pravda samozřejmě, ono by to tohleto zdání mohlo vyvolávat, protože pochopitelně největší podíl na trhu má pořád Windows, takže ty útoky jsou nejvíce směřované na Windows, protože tím docílíte největších škod nebo poškodíte nebo zaútočíte na co největší masu uživatelů, ale existují samozřejmě viry a ransomware pro Windows, pro Linux a pro Mac. Takhle Acronis odchytil třeba Patcher ransomware, který se tvářil jako Adobe Premiere Creative Cloud nebo Microsoft Office pro Mac, takže i na Macu už vlastně Acronis má nějaké záchyty. Nebo třeba ransomware, který se jmenuje Keyranger, který se distribuuje jako Transmission, což je vlastně oblíbená aplikace pro Mac, je to BitTorrent. A dejme tomu taky Mac Ransom byl zachycen, což je zajímavost, je to ransomware pro Macy, který je distribuovaný jako služba. Já to tady nebudu dále rozebírat, pokud byste chtěli vidět více a chtěli byste se pobavit, zajímavé čtení, vygooglujte si ten Mac Ransom, najdete třeba článek nějakých investigativních novinářů, kteří se pokoušeli vyzkoušet, jak by to fungovalo, kdyby si ten ransomware jako službu pronajali a kde musí zaplatit, co dostanou a tak dále. Jestli máte chvilku, vygooglete, zajímavé čtení. A ještě jednu věc jsem zapomněl zmínit. Jedno vylepšení, které funguje jak na Macu, tak na Windows. A můžete si nastavit v TrueImage, že se zálohování nebude spouštět v okamžiku, kdy běžíte na baterii. To znamená, pokud používáte TrueImage na notebooku, tak si můžete nastavit, že se to zálohování bude spouštět jenom tehdy, když jste napojení na elektrickou síť. To znamená, TrueImage vám nebude zbytečně vybíjet notebook, když jste někde ve vlaku nebo já nevím, na cestě. Taky opravdu zajímavé vylepšení, které ve verzi 2018 můžete najít. Já připomenu, že pokud vás cokoliv zajímá, tak posílejte dotazy do pole questions, už se blížíme ke konci, takže já na ty dotazy budu za chviličku odpovídat. Ještě předtím se můžeme mrknout na ty licenční možnosti, je to můj poslední slide, který tady mám. TrueImage 2018 je k dostání ve třech edicích nebo ve třech variantách. Jedna je teda standard, což je taková ta klasika, je to trvalá licence, kterou kupujete jednorázově, nemusíte platit každý rok nějaké poplatky, ne, prostě si koupíte licenci a tuhle tu licenci můžete používat doživotně, samozřejmě v té dané verzi. Nemusíte kupovat každý rok, jak jsem říkal, vy si koupíte verzi 2018, můžete na ní 5 let fungovat, jakmile třeba pořídíte nový stroj, já nevím, v budoucnu s operačním systémem Windows, já nevím, jak se to bude jmenovat, třeba 12, a budete chtít používat TrueImage dále, tak protože verze 2018 nebudete na ten operační systém podporovat, určitě ho nebude znát, tak bude třeba pořídit upgrade, tak tehdy vy si můžete koupit upgrade na novější verzi, já nevím, jaká verze v té době bude k dispozici, ale nemusíte platit samozřejmě každý rok. Vedle toho existují licence Advanced a nebo varianty Advanced a Premium. Tady už se bavíme o subskripcích neboli ročním pronájmu. Tady to funguje podobně jako antivirus. Pokud tyhle ty edice chcete používat, tak je třeba každý rok vlastně obnovovat tu licenci, každý rok platit. Ty licenční možnosti vidíte tady dole. V podstatě je to 12 nějakých variant, které jsou k dostání, více jich není. Je to v podstatě kompletní ceník. Máte možnost vidět ceny jak v korunách, tak v eurech. No a čím se teda ty jednotlivé varianty liší? Kromě toho pořízení trvalá licence nebo pronájem licencí, tak jsou tady další rozdíly. Ta standardní obyčejná licence v sobě nemá žádný cloudový prostor, to znamená, vy si můžete libovolně zálohovat cokoliv, Windows, Mac, Android, iOS, ale jenom lokálně, to znamená do nějakého vašeho úložiště, na jiné pevné disky, na externí disky NASky, na nějaký file server, který třeba máte doma nebo v kanceláři, jenom teda lokálně. Varianta Advanced navíc poskytuje cloudový prostor 250 GB, to znamená, že zálohy můžete navíc ukládat do cloudu Acronisu, můžete navíc využívat teda Active Protection verzi 2.0, teda tu chytřejší aktivní ochranu proti ransomwareu. Máte možnost přistupovat k těm datům v tom cloudu přes webové rozhraní a tak dále.
Pokud se týče té nejvyšší edice Acronis True Image Premium, tak i zde je to teda pronájem. Cloudový prostor není 250 GB, ale máte k dispozici 1 TB. Samozřejmě i tady můžete přecházet na nové verze, protože tím, že je to předplatné, platíte každý rok, můžete, jakmile nová verze k dispozici, přejít na novou verzi, nemusíte kupovat nějaký upgrade. Jo, tím, že si platíte, tak vlastně můžete používat. Pokud máte, vám ještě běží subskripce pro True Image 2017, tak neváhejte, už dneska si stáhněte verzi 2018 a můžete využívat jako 18. Je tady navíc nějaký support i telefonický proti, řekněme, té standardní edici. Pokusím se vysvětlit. Acronis International jako takový poskytuje technickou podporu v těch možnostech, jak to tady vidíte. U té základní licence je to e-mail chat, u té edice Advanced je to navíc teda možnost vlastně telefonovat, a u té edice Premium je to tak, že vás rovnou spojí s někým, kdo vám s tím poradí, ale tahle ta podpora pochopitelně je v angličtině, to znamená, komunikujete přímo z techniky Acronisu, takže v angličtině, případně můžete využít němčinu, ruštinu, to už je na vás, a není to samozřejmě česky. My jakožto lokální zastoupení Acronisu pro Českou a Slovenskou republiku tady máme taky samozřejmě podporu k tomuhle tomu navíc, takže když potřebujete pomoc, tak můžete samozřejmě komunikovat s námi česky, není v tom samozřejmě žádný problém, ale tady pro tyhle ty True Image je tam vlastně třeba založit si nějaký tiket na našich stránkách acronis.cz i přes podporu, pokud to teda chcete česky, tak komunikujete s námi, je tam třeba založit nějaký tiket a kolegové, kteří řeší technickou podporu, tak vám budou co nejdříve reagovat, buď to vám pošlou nějaké řešení toho vašeho problému teda mailem, nebo vám samozřejmě můžou taky zavolat a poradit, co a jak, případně přes nějaký Teamweaver poradit. Ale je to něco, co tady dáváme navíc jako bonus prostě k té technické podpoře Acronisu. My tady navíc poskytujeme nějakou pomoc v češtině. Tak a co má ta prémiová edice ještě navíc? Tak je to možnost certifikovat zálohy technologie Acronis Notary, která funguje na blockchainu. Acronis využívá blockchain Notary, Acronis využívá blockchain Ethereum. A jednoduše si můžete certifikovat tu vaši zálohu. Především pokud děláte archivaci, tak máte doklad o tom, že ta vaše záloha má nějaké parametry, počítávají se tam nějaké unikátní hashy a tak dále. Vy, když budete za pár let tu zálohu potřebovat, tak víte podle toho certifikátu, že je to skutečně ta vaše záloha, že je nezměněná, že se nezměnil ani byt v té záloze. Dále je tam možnost využívat elektronické podepisování, Acronis Assign nebo eSign. Jednoduše řečeno, vy můžete nějaký dokument přes Acronis, obvykle se jedná o nějaké smlouvy, poslat nějakému vašemu třeba partnerovi nebo i v rámci firmy na podepsání, on vám to digitálně podepíše, digitálně orazítkuje, nepotřebuje k tomu ten True Image nebo Acronis jako takový, je to přes webové rozhraní a vám dojde zpátky elektronicky podepsaná a ověřená vlastně kopie tohohle toho dokumentu. Můžete si ji odzálohovat lokálně nebo do cloudu, pokud jej využíváte. No a ve všech těch variantách máte možnost koupit si licenci pro 1, 3 nebo 5 počítačů. Tady vidíte, že cena za 5 počítačů není pětinásobek té ceny pro 1 počítač. Je tam vlastně cenová degrese. Dokonce se to dá pořizovat jako upgrade. Znamená, pokud vlastně dříve jste používali pro 1 počítač, máte doma teďka počítačů více, tak jako upgrade si můžete koupit upgrade na 3 počítače nebo upgrade na 5 počítačů. Jo, a to se bavíme teda o té standardní licenci, o tom jednorázovém nákupu, perpetuální licenci. Pokud využíváte už dnes vlastně ten True Image jako subskripci, jako pronájem z dřívějška, tak a bude vám to přeplatné končit, tak se můžete rozhodnout v podstatě mezi kterýmakoliv těma dvěma variantama, Advanced nebo Premium, jestli pro jeden počítač, pro tři nebo pro pět, je to jedno, pro co se teďka rozhodnete, je to jedno, jakou jste měli licenci doteď. Prostě odteď si můžete vybrat, jestli chcete 250 GB pro 1, 3, 5 počítačů, nebo chcete 1 TB a prémiové vlastnosti pro 1, 3 nebo 5 počítačů. Jakou licenci si koupíte, takovou dostanete. Licenční klíč si vložíte do portálu Acronisu, do toho vašeho účtu a aktivujete si. Upozornění na jednu věc, když tam vkládáte do toho portálu tu novou subskripci, ten licenční klíč, tak on se vás, ten portál, zeptá, jakou variantu preferujete, jestli rozšiřujete o další zařízení, jo, to znamená neprodlužujete, ale rozšiřujete, to znamená, neprodlouží se vám doba,
ale rozšíří se vám počet zařízení, pro kterou můžete tu subskripci využít, anebo jestli chcete tu dobu prodloužit. Jo, tak na to trošku pozor. Ono dá se to změnit potom i dodatečně, jo, ale pokud prodlužujete jenom tu vaši licenci na další rok, tak vždycky zvolte to prodloužení. Dá se to sice teda dodatečně změnit, ale je s tím taky nějaká práce, je třeba kontaktovat support a vykomunikovat se supportem. Tak, my jsme teda na konci toho mého webináře. Já jsem sdělil všechno, co jsem považoval za důležité, že bych vám mohl říct. A teďka teda je čas na vaše dotazy, které jste mi tady posílali. Samozřejmě moc za ty dotazy děkuju. Já se teďka pokusím odpovědět na všechny tyhle ty dotazy, které tady přišly. Klidně posílejte dále, nekončíme, budeme odpovídat na tyhle ty dotazy právě nyní. Tak, máme tady první pozdravení a poděkování od pana Miroslava, který nám tady píše, že je zvědavý, co je nové verzi 2018 a dodává, že před týdnem jim záloha zachránila firmu. Tak to jsme samozřejmě rádi, to nás těší, vždycky reference od spokojených uživatelů jsou pro nás ta největší odměna samozřejmě. Pak jsme tady měli nějakou námitku na kvalitu zvuku. Já se omlouvám, jestli třeba ten zvuk nebyl úplně stoprocentní. My jsme si to tady před začátkem testovali s kolegou, vypadalo to dobře, nebyl tam žádný problém, tak pokud něco nastalo během webináře, tak se omlouvám. Jinak všem, kteří jste tady dneska byli na tom webináři, nebo i ti, kteří se na ten webinář přihlásili a nakonec nemohli dorazit, tak já dneska pošlu co nejdříve, ale předpokládám až odpoledne, mail s nějakým poděkováním za to, že jste tady dneska byli. Vy v tom mailu budete mít odkaz na záznam tohoto webináře, protože ten webinář se nahrává, budeme ho dávat na YouTube, na náš kanál, pokud třeba ta kvalita zvuku byla v některých místech tak špatná, že třeba nebylo rozumět, nebo nějaký výpadek třeba ať už u nás nebo u vás, tak v tom záznamu je to nahráno ve slušné zvukové kvalitě, bez nějakých výpadků, takže pokud vám něco uteklo, tak se můžete mrknout na ten záznam a tam si to ještě jednou třeba projít. Stejně tak v tom mailu bude odkaz na stažení vlastně instalačky pro verzi 2018, takže pokud si stáhnete a nainstalujete, bez licence můžete vyzkoušet jako 30-denní trial verzi. Bude tam odkaz na stažení na dokumentaci, jednak PDF v češtině, druhá online help. Takže to, co jsem považoval za přínosné, tak do toho mailu dám. A tohle to všechno vám pošlu během dnešního odpoledne. Samozřejmě bude tam i kontakt na mě, takže můžete mi odpovědět, položit nějaký další dotaz, budeme reagovat samozřejmě co nejdříve. Tak, další dotaz od pana Pavla. Jestli existuje nějaké porovnání mezi verzemi 2016 a 2018? Aktuálně pan Pavel používá verzi 2016, a zvažuje ten přechod na 18. Takže bych chtěl vidět ideálně nějakou asi tabulku nebo porovnání. Tak přímo takové porovnání asi úplně nenajdeme, že by to bylo někde v nějaké tabulce. Čas od času Acronis něco takového vyrobí, jenže nedokážeme tam na jednu stránku dostat ty verze, jak šly v čase. Těch verzí už je dneska v podstatě asi 15, nebo nějak takhle, každý rok v podstatě jako nic vydává novou verzi, takže na jedné A4 nebo v jedné tabulce to neporovnáme. Nicméně, kde bych tady odkázal, tak je, dejme tomu příručka, tam to bude možná nejjednodušeji, já zkusím tady ukázat, jinak co jsem možná úplně nezmínil, tak je to, že TrueImage samozřejmě i ve verzi 2018 je česky. Při instalaci on si očekuje váš operační systém a vidí, že používáte český operační systém, tak se vám nainstaluje v češtině, případně si to můžete potom změnit na angličtinu, němčinu, nevím, ruštinu nebo japonštinu, cokoliv používáte. Ty obrázky v té mojí prezentaci tady, byly to screenshoty z anglické verze, my tady ten
uvedení nové verze bylo včera, my jsme neměli prostor a čas si to nafotit v češtině, máme to prostě v angličtině, takže proto tam ty screenshoty byly anglicky, ale program je český, uživatelská příručka je český samozřejmě. No a tady, pokud se chceme podívat na to, co je nového, tak bych odkázal nejlépe asi na tu příručku, to znamená tady na našem webu acronis.cz, jít na True Image, příručku nemáme přímo tady, tak ještě změna, omlouvám se, tady na podporu, v horním menu podpora dokumenty. Tady už máme samozřejmě dokumentaci ke všem produktům a můžete se tady mrknout na True Image. Buď to přes nápovědu, anebo tady, dejme tomu tu PDF dokumentaci, já ji tady stáhnu, vidíte, že je to v češtině. A v téhle té příručce se vždycky dozvíte, co je nového proti té dřívější verzi. Tak, tady to mám nově v této verzi, takže tady je tohleto všechno vypsáno. No a tady se dozvíte, jaká byla změna proti verzi 2017. Pokud si stáhnete příručku pro 17, tak se dozvíte, jaké byly změny proti verzi 2016. Takže možná pokud tohleto by stačilo, tak alespoň takto. Další, děkuji za dotaz teda jinak. Jinak konkrétně ji můžu třeba poslat i po mailu, pokud si mi připomenete, není problém. Tak, další dotaz. Další dotaz od pana Vladimíra. Super dotaz, děkuji za něj, pane Vladimíre. Pan Vladimír se ptá na to, že používají vlastně True Image v nějakých i dřívějších verzích a zvažuje asi, že by přešel na verzi 2018. Jestli tam je nějaké cenové zvýhodnění, jak se to pohybuje cenově, tak já se tady v té naší prezentaci vrátím zpátky a řeknu to jednoduše. Vy pokud jste True Image nikdy v životě nepoužívali, nemáte licenci žádnou, tak ho kupujete jako novou licenci, buď to teda ten standard jako trvalou licenci, nebo advanced jako pronájem, anebo premium edici jako pronájem. A platí pro vás vlastně tyhle ty ceny. To je ten předposlední řádek ceny nových licencí. Nová licence pro jeden počítač standard 42,01 eur, anebo 1092 korun. To jsou teda, omlouvám se, ceny bez DPH, zapomněl jsem říct bez DPH, připočtěte si k tomu 21% jako DPH, jinak ty ceny na webu acronis.cz samozřejmě všechny najdete. No a pokud už licenci máte z dřívějška, bavíme se teda o těch trvalých licencích standard, tak nekupujete drahou novou licenci, ale to zvýhodnění, že už nějaké licence z dřívějška máte pro vás, tady existuje, kupujete jako upgrade. To znamená, pro jeden počítač je to 655 Kč bez daně nebo 25,2 euro. Takže takhle se pohybují ty ceny. Jinak opět bych ještě možná odkázal tady na web. Velice jednoduše ty ceny najdete na stránkách acronis.cz, když bychom šli zpátky na ten True Image. Na ten True Image, tak když kliknete, tak jednoduše, pokud kupujete novou licenci, tak jako koupit, pokud už nějakou dřívější máte, tak můžete jít na upgrade. A tady, když půjdete na to koupit, tak je tady takový rozdělovník, který vám pomůže s tím výběrem. A jeden, tři nebo pět počítačů zvolíte a zvolíte, kterou chcete tu edici, jestli standard, advanced nebo premium. Je tady dokonce i nějaké základní porovnání těch licencí. Dokonce pokud byste chtěli podrobnější, tak je tady odkážu na srovnání, kde tady to je porovnáno velmi podrobně potom už. Ano, můžete si tady přepnout na čistě jenom ty rozdíly, ať vás tady nematou ty funkce, které mají všechny produkty. A dokonce se tady můžete podívat na srovnání s konkurencí, takovou tu nejběžnější. Takže tady potom na webu. Takže děkuju za velmi dobrý dotaz. Sám jsem se zapomněl zmínit, takže děkuji za to, že tady tenhle ten dotaz padl. Tak, druhá otázka od pana Vladimíra, jestli se dá dělat backup na NAS. Tak ano, určitě, už jsem to zmínil. Můžete zálohovat na NASku samozřejmě, v podstatě na jakékoliv úložiště, které doma používáte, můžete ukládat zálohy. Tak, další dotaz od pana Miroslava. A
Pan Miroslav píše, že používali TrueImage 2017 a k tomu používali antivirový program ESET. Tak a pan Miroslav píše to, že vlastně přesto byli napadeni ransomwarem a došlo k zašifrování jejich dat. Takže se ptá, jak to teda funguje s tou aktivní ochranou proti ransomwareu v Acronisu TrueImage a jestli teda ta aktivní ochrana byla ve verzi 2017, nebo to je až záležitost nové verze. Tak já už jsem to tady zmínil, on ten dotaz padl asi dříve, než jsem to tady vysvětloval, přesto já to zkusím říct ještě jednou ve stručnosti. Aktivní ochrana proti ransomwareu v TrueImage byla od verze 2017, ale jenom v té nejvyšší edici, ve verzi New Generation nebo Premium, nebo jak chcete ji nazývat, která byla k dispozici od února nebo od februára letošního roku. A pokud jste měli tuhletu edici, tak tam už aktivní ochrana proti ransomwareu byla. Nicméně já předpokládám, že jste asi měli standardní TrueImage, kde ta ochrana nebyla. To znamená, měli jste pouze zálohy a ne aktivní ochranu proti ransomwareu. Dneska ve verzi 2018 je aktivní ochrana proti ransomwareu ve všech edicích. Pokud máte 2018, tak ta aktivní ochrana tam je. Ve verzích Advanced a Premium se navíc můžete spolehnout na tu umělou inteligenci, což vám tu aktivní ochranu trošku zpřesňuje nebo vylepšuje, řekněme. A opět, pokud máte 2017, můžete přejít na 18 nákupem upgradeu. Nekupujte novou licenci, zbytečně byste zaplatil za novou licenci, která je zbytečně dražší. Tak další dotaz od pana Milana. Jestli bude záznam k dispozici, tak ano, určitě. Opět pan Milan připomíná, že ta kvalita zvuku není úplně dobrá. Omlouvám se ještě jednou, bude záznam, pošlu vám všem mail se záznamem webináře. Někdy je ta kvalita zvuku na naší straně může být nějaký třeba výpadek, někdy je to třeba na straně vašeho připojení, že to vypadává. Omlouvám se, záznam pošleme určitě. Tak, další dotaz od pana Vladimíra. Jak zaručujeme to, že data, která jsou uložena v cloudu a Acronisu, nebudou zneužita? Pan Vladimír se taky ptá, kde ty servery, na kterých ty zálohy jsou, teda kde ty datové centra cloudové od Acronisu jsou, jestli to je Evropa nebo USA. Moc děkuji za tohle ten dotaz, to je velmi dobrá otázka. Datová centra Acronisu, pokud se rozhodnete využít cloud od Acronisu, tak posíláte zálohy do datových center Acronisu. Datová centra po světě má jich Acronis dneska asi nějak kolem možná 6-8, něco takového. Má datové centra po celém světě, je to v Evropě, je to ve Spojených státech, v Asii a tak dále. A tady pro nás datové centra Acronisu jsou ve Štrasburku, tudíž ve Francii, a ve Frankfurtu, tudíž v Německu. Tamhle sídlí datové centra Acronisu. Vy si v tom TrueImage můžete vybrat, jestli budete zálohovat do Frankfurtu nebo do Štrasburku, případně si můžete vybrat dokonce nějaké datové centrum mimo území Evropské unie, klidně třeba ty Spojené státy. Nicméně přesně vím, na co pan Vladimír narážel. Je to proto, že vlastně pro legislativa, pro datové centra nebo vůbec přístupu k datům a osobním údajům ve Spojených státech a v Evropě je diametrálně odlišná. V Evropské unii jsme tady chráněni, co se týče ochrany dat, trošku jiným, řekněme možná takovým lepším způsobem než ve Spojených státech. Asi máte pravdu, já bych taky nechtěl mít svoje data uložená někde v datacentru v, já nevím, New Yorku nebo Chicagu nebo v Bostonu. Asi bych to nechtěl, určitě je lepší mít svoje data někde tady v Evropě. Je tady jiná legislativa. Ale jak říkám, vy si můžete vybrat, kde ty datové zálohy jsou. Ty datacentra jako taková splňují bezpečnostní úroveň Tier 4. Když dáte do Google datová centra Tier 4, Tier 5 a tak dále, tak vlastně vám na Wikipedii najdete článek, kde je tohleto podrobně popsáno, co to znamená, jak je to zabezpečeno, je tam duplicita těch dat, je tam bezpečnostní ochrana, různé protipožární systémy a tak dále. Tier 4 je velmi vysoký úroveň zabezpečení. Samozřejmě ty vaše zálohy jsou šifrované, používá se standard AES 256 bitů, takže i kdyby tu vaši zálohu někdo někde odchytil, jakože se to nemůže stát, tak pořád ta záloha je šifrovaná
Samozřejmě přenos datový mezi True Imagem a tím datovým centrem je opět zabezpečený, takže tady už se asi pro tohle to nedá udělat více. Samozřejmě pokud nechcete využívat cloudové datacentrum Acronis, nemusíte, stačí vám ta obyčejná licence a zálohu, pokud důvěřujete něčemu jinému nebo chcete si tu zálohu ukládat třeba do nějaké vaší pobočky, tak samozřejmě můžete. Můžete si tu zálohu, jako už potom soubor, typ poslat do nějakého vašeho datacentra, kterému třeba věříte. Ta možnost tady vždycky je. Tak, další dotaz od pana Vladimíra. Jestli je možné klonovat M2 SATA na operační systém Windows, respektive Android? Já se přiznám, pane Vladimíre, omlouvám se, že úplně nerozumím tomu dotazu, jestli to znamená to, že chcete přenést data z Windows na Android, tak tady se obávám, že asi ne. To asi určitě ne. Pokud bychom se bavili o přenosu dat z Androidu na iOS a opačně z iOS na Android, tak tohleto True Image podporuje. Je to právě super, protože asi víte, že na mobilech iOS a Android používají jiný záznam především pro kontakty. Takže přenést vaše data z iPhoneu na Androidí telefon je obrovský problém. A právě to True Image třeba vyřešeno má, protože to umí prostě překonvertovat a funkčně. My to tady máme vyzkoušeno, zálohujeme si vlastní telefony, dokonce jsme zkusili tu migraci a je to opravdu super. Nevím, pokud jsem nezodpověděl ten dotaz, tak zkuste se mi ozvat, když tak do mailíku, nebo ještě když tak upřesněte. A podíváme se na další dotaz. Konečně podpora Volume 7. Tak, okamžik, teď se mi to tady ztratilo, omlouvám se. Tak, teď jsem se tady trošku ztratil, ale nevadí, my se zase najdeme. Tak, mě se tady přehodilo to zobrazování těch dotazů. Tak, ale už jsem se našel. Tak, přejdeme teda. Tak, pan Milan teda posílá takovou připomínku, že konečně podpora Volume Shadow, copy service. Jo, super, je to tak, i my jsme samozřejmě rádi. Podporuje Acronis, další dotaz od pana Milana, Acronis Rescue Media i pro NVMe M12 disky na klonování. Tak, pane Milane, přiznám se, že tady nevím, budu se muset na to podívat. Pane Milane, já vám na to odpovím mailem, určitě během dneška. Přiznám se, tohleto nedokážu říct. Předpokládám, že pro klonování možná úplně ne, ale myslím si, že backup a restore by možný být mohl. Ale aby vám tady nekecal, já to zjistím během dneška a pošlu vám dneska odpoledne mail k tomuhle tomu. No, předpokládám, že to najdu v knowledge base nebo v příručce, nebo se zeptám nějakého technika Acronis na to, aby mi to řekl. Tak, další dotaz od pana Milana. Jestli bude možné zálohovat data taky z Windows Phone? Tak já se omlouvám, pane Milane, ale v tuto chvíli Acronis Windows Phone nepodporuje. Podporuje pouze Android a iOS. Acronis sice v některých materiálech uváděl, že s tím do budoucna počítá, že by tam ta podpora pro Windows Phone mohla přibýt, ale zatím tomu tak není. Pokud tomu tak bude, nedokážu říct, zatím bych na to nečekal. Ona, ta platforma sama o sobě, nám se trošku zmenšuje, možná upadá, možná i z tohohle toho důvodu, nevím. Acronis zatím na mobilních platformách podporuje Android a iOS. Tak, další dotaz od pana Vladimíra. Jak instalovat váš software na NAS Synology? Tak, náš software na NAS Synology. Abych to upřesnil, pokud se bavíme o tom, že chcete zálohovat počítač, notebook, Mac na NAS Synology, není s tím vůbec žádný problém. Nainstalujete True Image na počítač, vytváříte při vytváření zálohy, určíte, že se zálohy mají ukládat na NAS Synology a to je celé.
Jo, prostě to bude probíhat zálohovat. Pokud se bavíme o tom, jak jsem tady měl ten slide, že je možnost, aby se mobilní zařízení, telefony, tablety zálohovaly přímo na nás Synology nebo QNAP, bez nutnosti, aby to fungovalo přes nějaký počítač, tak je to jednoduché. Na ten telefon, v tom telefonu si stáhnete aplikaci Acronis True Image v App Store nebo Google Play, nainstalujete. Na tu NASku nebo přes nějaký počítač si stáhnete aplikaci pro Synology a QNAP. Přímo oni mají ve svém, je to jakoby jejich software brandovaný Acronisem, takže tohle to si stáhnete, tu instalačku pro Synology na počítač, přes počítač nebo přímo přes tu NASku nainstalujete tu aplikaci na tu NASku jako takovou. Od té doby vám běží Acronis na té NASce, a vy potom v tom telefonu spojíte vlastně tu NASku s tím telefonem. Jo, takže přímo QNAP a Synology mají tuhleto aplikaci, vy si stáhnete, nainstalujete na tu NASku, propojíte s telefonem a fungujete. Od té doby se vám může telefon zálohovat na ten NAS přímo. Když tak, pokud byste to chtěli vědět nějak podrobněji, tak já bych zase odkázal tady na web, kde my máme. Samozřejmě k tomuhle tomu, když půjdete v menu přes podporu do dokumentů, tak tady k tomu si můžete buď to teda stáhnout návod v PDF v češtině, buď to pro Windows nebo pro Mac, podle toho, co používáte, anebo jít na nápovědu jako online help, kde já, když na to kliknu, tak tady výhodou toho je, že můžete interaktivně hledat, opět vidíte, že je to v češtině, a tady můžete tohleto určitě najít. No, určitě tady ta informace k tomu bude, jak to provést. Pokud by s tím byl nějaký problém, buď byste to tam nenašel, nebo prostě by to z toho nebylo jasné, klidně mi napište. Dneska ode mě budete mít mail, takže mi klidně můžete odpovědět na mail, že s tím chcete poradit a klidně poradíme. Tak, další dotaz od pana Milana. Acronis Active Protection a spolupráce s jiným antivirovým řešením, například ESET, Kaspersky, AVG, Avast, jestli se tam nepotkáme s nějakým problémem, jestli to nekoliduje, tenhle ten Active Protection od Acronisu s ostatními antiviry, Windows Defender například a tak dále. A jestli teda to není kontraproduktivní, že by tam běžel ten Active Protection a zároveň k tomu nějaký antivir. Tak, funguje to tím způsobem, že vlastně Active Protection monitoruje veškeré procesy, které na pozadí běží, což je velice nenáročný proces. Není to nic, nepředstavujte si to, jako když vám antivir kontroluje obsah pevného disku, nic takového. Je to nenáročný proces, který tam běží, a takovou chytrou behaviorální heuristickou analýzou Acronis sleduje to, jestli ten proces je podezřelý nebo není. A máte pravdu v tom, že někdy se ty antivirové nebo bezpečnostní řešení tlučou mezi sebou, protože jeden druhého podezřívá z toho, že je nebezpečný. Ono totiž se jedná o procesy, které prostě zasahují do těch citlivých oblastí, systémových a tak dále, takže některé ty procesy se navzájem mohou vyhodnotit potenciálně jako podezřelé. Nicméně, spolu to fungovat určitě může, je to jakýsi další stupeň ochrany, může to běžet vedle sebe. Pokud by vám Acronis vyhodnotil nějaký proces jako podezřelý, dejme tomu, řekl by, že ESET je podezřelý proces, nebo NOT je podezřelý proces, který může páchat nějakou neplechu, samozřejmě může se to stát, tak vy v nastavení Active Protection můžete jít do nastavení Active Protection a tam si nastavit, že tenhle ten ESET dáte do výjimek. Dáte si ho na takzvaný whitelist a Acronis ho od té doby bude navždycky ignorovat. Jo, takže tenhle ten proces, on si zjistí, kde je, jak přesně vypadá, kde se spouští, jaké má umístění, a tenhle ten proces antiviru prostě bude z obliga, Acronis vás nebude upozorňovat na to, že je to škodlivý proces. Stejně tak předpokládám, se to dá udělat v těch antivirech, že v tom antiviru si můžete nastavit, že Acronis je bezpečný proces, kterému se dá věřit. Tak další dotaz od pana Lukáše. Zálohování sociálních sítí, Instagram a podobně. Jaká je platnost licence cloudu účtu? Takže předpokládám, pan Lukáš tím chtěl říct, chtěl se zeptat, co teda k tomu potřebuje. Tak já se tady v té mojí prezentaci vrátím zpátky. Pokud teda chcete zálohovat Facebook anebo Instagram, tak potřebujete mít licenci, která obsahuje cloud.
To znamená, buď to tu licenci Advance, tady uprostřed té tabulky, nebo Premium. Tyhle ty dvě varianty, pokud máte, tak můžete zálohovat Facebook a Instagram. Jak jsem říkal, probíhá to potom tak, že vlastně z cloudu, Instagramu nebo Facebooku se to zálohuje do cloudu Acronisu. No a tady ty varianty, které můžete mít, vidíte, ceny pro jeden, tři nebo pět počítačů si můžete vybrat a záleží, jestli vám bude stačit 250 giga nebo 1 terabyte. Tak, další dotaz od pana Pavla, jestli je možné přikoupit cloud storage i k verzi standard. Tak, přikoupit se dá. Pokud si nevyberete tady z těch možností, které vidíte na obrazovce, ty jsou u nás v prodeji v České republice, v kanálu, můžete si to koupit kdekoliv, na Alze, CZC, já nevím, Alfie, u vašeho dodavatele oblíbeného, můžete pořídit jakoukoliv z těchto licencí. Pokud, dejme tomu, ten 1 terabyte by pro vás byl málo, tak ještě je tam možnost samozřejmě i v portálu si tu licenci zvětšit, nebo zvětšit si ten cloudový prostor. Jo, v programu nebo v portálu tuhle tu možnost určitě můžete najít, pokud by 1 terabyte byl málo. Tak, další dotaz od pana Pavla, opět, jestli se dá navýšit velikost cloudu u premium edice, opět stejná odpověď, teda, jo, my tady máme k dispozici tyhle ty varianty, které vidíte, nic víc v prodeji není. Pokud byste trvali na nějaké větším prostoru, tak se tam dá v portálu potom rozšířit. Nemůžete si to potom koupit, teda bohužel tady u nás v Česku, nemůžete si to koupit ani přes nás, ani přes vašeho prodejce, už jedině potom přes portál. Tak, další dotaz. Jak změnit současnou verzi Standard 2017 na Advanced 2018? Jestli se plánuje prodávat prostor větší než 250 giga nebo 1 terabyte pro jeden počítač? Tak, děkuji za dotaz, ten je opravdu zajímavý. Pokud vy chcete používat tu variantu Advanced nebo Premium, tak tady je to teda roční předplatné. Bohužel tady teda není žádné zvýhodnění za to, že jste měli tu standardní jednorázovou nebo trvalou licenci z dřívějška. Tady hold bohužel platí se každý rok stejná cena, takže tu licenci standardní můžete třeba používat na nějakém třeba jiném stroji nadále, ale je třeba si koupit tu edici Advanced nebo Premium. Jo, a tam už ty platby potom jsou každoroční, to znamená, každý rok budete platit. Co se týče té velikosti, opět, pokud vám nebude stačit, můžete rozšířit v programu nebo v portálu. Další dotaz od pana Petra, jestli lze převod na VHDčko dělat přímo ze zaváděcího média. Tak já se omlouvám, tuhle informaci v tuto chvíli nemám k dispozici. Jak říkám, ta verze 2018 je k dispozici dva dny od včerejška, od předvčerejška. Takže tohleto zatím jsem se teda nedíval. Já předpokládám, že to bude fungovat minimálně teda ve Windows velmi dobře z toho zaváděcího média. V tuto chvíli, omlouvám se, nedokážu říct, ale mrknu na to a pošlu vám odpověď do mailu, jinak opět můžete se podívat do příručky, tam to samozřejmě bude napsáno. Pod tím, že je to novinka, tak nevím, jak to tak dříve to nebylo, jak to je teď, nedokážu opravdu odpovědět. Tak, tady byl dotaz na ceny, asi jak je to pro jeden, tři a pět počítačů a tak dále. Od pana Petra, to se tady teďka na to díváme, takže můžete vidět. A dotaz ještě tady možná od pana Petra, ptá se na jeden počítač, dva počítače a tak dále. My tady nemáme variantu pro tři počítače, můžete si vybrat variantu pro jeden, tři nebo pět počítačů, nicméně už když si koupíte tu variantu pro tři počítače, tak je to cenově daleko lepší, než kdybyste si koupil jedenkrát licenci pro jeden počítač, takže je tam cenová degrese, Acronis tam nemá licenci pro dva a pro čtyři, bohužel. Tak další dotaz od pana Milana. Jestli bude Acronis aktualizovat OEM nástroje, které jsou dodávány k SSD diskům, například pro disky Crucial nebo Crucial, omlouvám se, nevím, jak se to vyslovuje, že je tam verze 2015. Tak funguje to tak, že ano, pokud
Acronis ke spoustě diskům dodává takzvané OEM nástroje, například Kingston, ten crucial, nebo jak se to vyslovuje, omlouvám se, ale spousta dalších disků, ke svým diskům přikládá TrueImage OEM verzi, kde vy můžete jednorázově naklonovat nebo zazálohovat, obnovit, zkrátka, abyste si mohli přenést ten váš stávající disk na ten nový. No a ano, Acronis dodává samozřejmě novější verze. Ono to není úplně tak časté, jako v těch, řekněme, normálních edicích. Můžete se třeba potkat právě s nějakou verzi 2015 nebo 2016, možná teďka mě nechytujete za slovo, nevím, jak je to úplně přesně. Máme tady kolegu, který se přímo na ty OEMka specializuje. Nicméně, pokud vy ten počítač dostanete, nebo je to z disky, nebo z počítači, pokud vy máte tu licenci v disku, tak vy už ji nesaktualizujete. Vy ji máte tak, jak je. Prostě vy tam máte verzi 2015, tak bohužel je to ve verzi 2015. Když si koupíte disk třeba letos, tak už by tam asi měla být verze 2018 nebo 2017. Jo, takhle to funguje. Samozřejmě pro ty OEM partnery ty nové verze k dispozici jsou. Tady, pokud by vás tohle to zajímalo víc, tak se to můžeme nějak podrobněji případně pobavit. Tak, další dotaz. Jestli ve verzi 2017 byla ochrana proti ransomwareu, už jsem odpovídal, teda v prémiové edici ano, v ostatních ne. Ve verzi 2018 je ve všech edicích. Tak, další dotaz od pana Miroslava, ten nám zase píše, že zvuk byl úplně v pořádku, tak děkuji, pane Miroslave. Takže je možné, že ty výpadky jsou teda někde prostě při přenosu. A pan Miroslav se ptá, že obvykle, je to teda prodejce, že obvykle nakupuje u distributora jednoho nejmenovaného a teď se ptá, jestli se dá nakupovat nějak přímo. Tak, pane Miroslave, pokud máte Acronis pro další prodej pro vaše zákazníky, tak dá se kupovat v distribuci. Současně distributoři jsou AT Computers, SVS Slušovice, ED Systems a ABC Data. Na Slovensku taky působí Asbis. Tam všude můžete koupit TrueImage pro další prodej, kde máte nějakou svoji marži. Případně pokud by tam byla nějaká nespokojenost s distribucí, tak můžete objednávat i u nás, u společnosti Zebra Systems. Tady potom se nejedná o prodej přes e-shop, když tak to potom se řeší přes nějaký mail nebo telefonicky. Jo, takže to se můžeme když tak případně domluvit. Ale jak říkám, distribuce existuje a funguje velmi dobře. Tak, další dotaz od pana Miroslava. Od pana Miroslava. Active Protection ve verzi 2.0 funguje až v těch vyšších edicích. Jak to funguje v té edici standard? Tak v té edici standard to funguje úplně stejně. Ta ochrana proti ransomwareu s tím, že se ten Active Protection nemá možnost radit s tou cloudovou umělou inteligencí od Acronisu, která teda je o něco chytřejší, takže o něco lépe dokáže vyhodnocovat ty procesy. Nicméně pořád vám tam Active Protection bude ty podezřelé procesy blokovat, nebo vás na ně bude upozorňovat podle toho, jak to máte nastavené. Může se stát to, že vám třeba častěji vyhodnotí nějaký legitimní proces jako podezřelou hrozbu. Jo? Takže to je třeba nevýhoda tady. Jo, to je asi tak ta největší výhoda, že ta umělá inteligence je daleko chytřejší, takže daleko přesnější v tom určování těch legitimních a nelegitimních procesů. No, to je výhoda té cloudové inteligence. Více k tomu samozřejmě v příručkách, za chvíli určitě se na webu Acronisu objeví i nějaké video k tomu třeba, kde se to bude vysvětlovat nějak více podrobněji. Možná na tohleto téma třeba ještě v nějakém příštím webináři budeme blíže vysvětlovat. Tak, jestli další dotaz od pana Milana. Umožňuje TrueImage 2018 migraci na VHDX z XPčka? Chceme XPčko zvirtualizovat na Hyper-V? A asi se s tím nějak nedaří.
jestli se dá migrovat 2018 od XPčka na Hypervíčko. Takhle bych asi ten dotaz formuloval. Ano, jestli to chápu dobře, tak když se o to pan Milan snaží doteď s nějakou současnou verzí, tak se mu to nedaří zmigrovat na Hypervíčko. Já to řeknu tak, pokud máte nějakou dřívější verzi TrueImage nebo i současnou 2018, tak vy můžete vždycky udělat zálohu toho stroje. XPčka jsou pořád podporována, když tak mrkněte do systémových požadavků, jsou tam nějaké výjimky. Mrkněte na to vždycky, když si TrueImage budete chtít koupit, jestli opravdu Acronis vám bude fungovat. Tuším, že nepodporuje Windows Vista. Jo, nebo, takže mrkněte nejdříve do těch systémových požadavků, ale jinak obecně XPčka ještě jsou podporované Acronisem, přestože Windows samotný je nepodporuje. Můžete udělat backup, to znamená, máte zálohu ve formátu TIB a tu zálohu máte možnost dvěmi způsoby dostat do toho Hypervíčka. Buď to si v Hypervíčku připojíte ISO obraz zaváděcího média Acronisu, spustíte si teda ten virtuál jakoby ze zaváděcího média, obnovíte zálohu do tohohle toho prázdného virtuálního počítače. Co je důležité udělat potom, tak je ještě jednou si to restartovat a spustit si Universal Restore od Acronisu. Acronis Universal Restore je komponenta, která zaručuje možnost migrace na jiný hardware nebo z virtuálního do virtuálního prostředí a provést Universal Restorem výměnu ovladačů. V Hypervíčku vám to udělá asi sám, pokud byste migroval na jiný hardware, tak si ty ovladače můžete dodat. Pak by ten stroj měl být bootovatelný i v tom Hypervíčku. Pokud je s tím jakýkoliv problém, zkuste se nám ozvat. A druhá možnost je, že ve verzi 2018 tu hotovou zálohu si překonvertujete na to VHDX a máte rovnou už hotový virtuální disk. A tady opět by to mělo podporovat Windows XP, takže vyzkoušejte, neměl by s tím být problém. Pokud byste na něco narazil, tak mi dejte vědět, mrkneme na to a myslím si, že vyřešíme samozřejmě. Tak další dotaz od pana Igora. Do které nejstarší verze, nebo z které nejstarší verze je možné upgradovat na 2018? Tak, na 2018 můžete upgradovat, to znamená přejít na tu 18 nakoupením cenově zvýhodněného upgradeu od verze 2009. Od verze 2009 a později můžete upgradeovat, pokud máte dřívější edici než 2009, tak je třeba koupit tu licenci jako novou licenci. Není to ani tak dáno tím, že by Acronis chtěl trestat ty uživatele starších edicí, je to dáno tím, že se tam přešlo na jiný systém licenčních klíčů. Jestli jste pamětník dřívějších verzí, tak asi budete vědět, že ty dřívější klíče byly krátké, bylo to 5x5 znaků, dneska je to sada 8x8 znaků, ten licenční klíč. Takže v té verzi 2009 se přešlo na tuhle tu další verzi a prostě, když si použijete upgradeový klíč ve verzi 2018, tak on nebude pracovat s těmi kratšími. Proto verze 2009 a novější je možný upgrade z verzí starších jenom jako plná verze. Tak, další dotaz od pana Milana. Jestli Acronis Cloud splňuje nové normy Evropské unie o nařízení GDPR, tak, pane Milane, to je na delší debatu. Jako určitě Acronis splňuje veškeré legislativní normy Evropské unie, které platí nebo mají platit do budoucna. Určitě ano, na tohle se můžete spolehnout. Tady vám k tomu můžu pak třeba poslat nějaké odkazy, na které se můžete podívat, kde Acronis vlastně stvrzuje to, že vlastně všechno je to v souladu. Jinak to téma GDPR ještě určitě budeme řešit. Je to na delší debatu. Jinak, co bych chtěl zmínit, my budeme mít, nebo pořád máme hromadu konferencí a akcí, na podzim bude roadshow, budeme v Ostravě, budeme v Praze, budeme v Bratislavě, tam se třeba můžeme potkat, pokud byste měli zájem nějak blíže se pobavit, nebo 27.9. budeme na Azbisu u našeho partnerského distributora. Jezdíme po hromadě akcích a i jedním z těch témat bude určitě GDPR a i tohle to budeme rozebírat, takže pokud by vás k tomu zajímalo nějak něco více, tak ještě vás poprosím, zkuste se mi připomenout do mailíku, já bych vám na to odpověděl nějak konkrétněji, s nějakými konkrétními odkazy, ať to tady říkám nějak obecně jenom.
Tak další dotaz od pana Jaroslava. Jestli se dá využít ten cloudový prostor od Acronisu jak pro zálohování z PC, tak pro zálohování ze serveru? Tak, odpovím trošku obecněji. Ano, Acronis má svoje cloudové datové centrum připravené na to, že tam budete posílat zálohy jak z PC, tak z Macu, tak ze serveru, tak z virtuálních strojů. Funguje to dokonce jako hybridní zálohování, dokonce vy můžete, nemusíte mít nainstalovaný nějaký management lokálně, ale můžete rovnou z toho cloudu zálohovat stroje. Bylo by to na delší debatu. Jenom jedna věc, pokud chcete zálohovat servery, serverové operační systémy, tak s ním vám nepomůže Acronis tou image, protože ten podporuje pouze desktopové operační systémy, to znamená Mac, případně Windows XP, Windows 7, Windows 8, Windows 8.1, Windows 10, včetně toho updateu na Windows 10, který tam je. Takže tohle to podporuje True Image. Pokud bychom se bavili o serverovém operačním systému, tak tady vás odkážu na podnikové zálohovací řešení od Acronisu. Konkrétně tady se můžete mrknout na náš web acronis.cz. Je to tady pro organizace a tady Acronis Backup. Řešení Acronis Backup je alternativa pro podnikové zálohování. Jedno řešení, které vám umožňuje zálohovat všechno, co potřebujete, včetně desktopů, včetně serverů, virtuálního prostředí. Super nástroj, doporučím, mrkněte spíše tam. Tak, další dotaz. Těch dotazů je tady dneska obrovská spousta. Já jsem vděčný za to, že jich je tolik. Další dotaz od pana Jaroslava. Doplňující dotaz. Cena za jednu licenci cloudovou, tak tady se teďka díváme na tu obrazovku s těmi cenami, takže můžete vidět. Pokud chcete využívat cloud a stačí vám to pro jeden počítač a 250 giga, tak je to bezdaně 1092 koruny nebo 42,01 eur. Připočtěte si tomu 21%, abyste dostali cenu z DPH. Tak další dotaz, jestli lze klonovat nebo zálohovat disk M2 SATA na druhý M2 SATA, když nabutují z optického média True Image. Tak, co se týče zálohování, neměl by být problém. Co se týče klonování disků, tady upozorním na jednu věc. U toho klonování je tam omezení. Acronis nepodporuje dynamické disky pro klonování nebo GPT disky. Jo, je to dáno tím, že to v podstatě není fyzický MBR disk, je to dáno tím, že je to nějaký kvazi disk, takže nedá se udělat klon, to znamená, nedá se s Acronisem udělat to, že obsah jednoho přenesete na druhý, budete muset udělat zálohu, někam ji uložit a obnovit ji na druhý disk. Pokud nemáte další úložiště, kde byste tu zálohu mohli uložit, dá se to vyřešit fikaně tak, pokud jsou ty disky dost velké, že uděláte backup z primárního disku, uložíte ho na sekundární disk, pak tu zálohu přenesete zpátky na primární disk a potom obnovujete vlastně ten sekundární disk z té zálohy. Tak, další dotaz od pana Jaromíra. Jestli je možný update 2000, na 2018 ze 17 v rámci NFR licence, tak pokud jste partner Acronisu, který nabízí Acronis, prodává, jste autorizovaným partnerem, tak máte přístup do partnerského portálu. Tam jsou pro vás nachystané nějaké NFR licence, které vy můžete pro předvádění využít nebo pro nějaké vaše testování a zálohování využít, takže doporučím, podívejte se tam. A aktuálně jsem se díval dneska ráno, je tam NFRka pořád 2017ková, nicméně je to ten pronájem, je to ta subskripce a je tam tuším 1 terabajt, jestli se nepletu, pro 3 nebo 5 počítačů, myslím, že je to ta prémiová edice, což, pane Jaromíre, znamená to, že ten klíč, když vy vezmete a použijete, tak už si můžete instalovat jako 18, protože, jak jsem říkal, tam nejsou upgrady, ale dokud vy máte platnou tu licenci, ten pronájem, vy jako partner za něho neplatíte v tomto případě, tak vy ho máte platný a neplatíte za upgrady, máte nárok na novější verze. Takže můžete jít do portálu, vzít si tu licenci a instalovat ji jako 18 a používat jako 18. Takže tohle to je určitě řešení pro vás. Další dotaz od pana Miroslava. Jak lze ochránit zálohy před ransomwarem, pokud PC zálohuje data na NAS a samozřejmě k tomu NASu ten ransomware má přístup? Tak to je velmi dobrá otázka, pane Miroslave. To je přesně velmi častý případ, kterým se setkáváme u našich zákazníků. Zálohy se dělají a
ale ukládají se někam, kam se k ním ten ransomware dostane. To je samozřejmě obrovský průšvih. Takhle by to nemělo být, protože zálohy je třeba dát někam, aby se k ním ten ransomware nedostal. Ideálně někde pod nějaké zabezpečení, tak aby jenom Acronis se tam mohl dostat. Největší průšvih je, když vedle sebe máte zálohy a uživatelská data. Takže je třeba ideálně ty zálohy dávat na tu NASku, tak aby se k ním dostal někdo další. To znamená udělat tam nějaký přístup, nějaké pověření, aby jenom, dejme tomu Acronis, tam mohl s tímhletím operovat. Další možnost je samozřejmě ty zálohy kopírovat ještě někam dále. To znamená třeba do toho cloudu nebo do nějaké vaší pobočky, do nějakého vašeho dalšího úložiště například. Já tady jenom zmíním to a k tomu samozřejmě můžete používat Active Protection, který by měl primárně zabránit tomu, že se to šifrování vůbec spustí. Já bych vás tady ale odkázal na náš web Acronis.cz, kde když se mrknete na v menu o společnosti a dáte tady webináře, tak tady je záznam několika našich posledních webinářů, které si můžete prohlídnout. A třeba tento náš minulý nebo předminulý webinář na téma, jak se účinně bránit proti kybernetickým útokům a nebo zálohování s aktivní ochranou proti ransomwareu, přesně tohle to řeší. Můžete se tam dozvědět odpovědi na tyhle tyto otázky. Tak, nás jako síťové úložiště už neodpovídali. Může být určitě pro zálohy. Jestli lze VHD předvádět i starší zálohy vytvářené ve starších verzích? Tak tady se přiznám, pane Petře, nedokážu odpovědět, jestli zálohu vytvořenou ve verzích starších lze převádět na VHDX. Já si myslím na 90% ano, protože když vy tu zálohu můžete použít pro obnovu, tak si myslím, že ji můžete použít i pro konverzi. Když tak odkážu, mrkněte do příručky. Já se omlouvám, kdybychom se o tom bavili třeba o týden, dva později, tak my si ten program velice důkladně projdeme. My si to nastudujeme v příručkách a budeme na tyhle ty otázky znát odpovědi. Ale tím, že je to dva dny, kdy ten trojimič vyšel, my jsme do té doby ho měli k dispozici v nějaké beta verzi, tak já vám tady nedokážu odpovědět. Takže odkážu vás tady opět na web, na podporu a na dokumenty a tam se mrknout, případně na trial verzi, můžete si to vyzkoušet. Tak, další dotaz. Jak je složité přenést zálohu na jiný hardware? Musím předtím něco připravit dopředu? Tak, pane Přemysle, není to nic složitého. Dopředu, co byste měl mít připravené, tak je zaváděcí médium u Acronisu. Vytvořit si zaváděcí médium na CDčko, DVDčko nebo USB disk, protože ať nemusíte to zaváděcí médium vytvářet až v okamžiku, kdy to budete potřebovat. No a potom k tomu potřebujete zálohu u Acronisu. Vy zaváděcí média nastartujete ten počítač, najede vám Acronis, najdete si tu zálohu, kde ji máte uloženou, provedete obnovení. Po tom obnovení můžete vyzkoušet, jestli ten systém bootuje nebo nebootuje. Velmi pravděpodobně, když je to jiný hardware, vám ten počítač nenastartuje, právě proto, že v záloze se použili jiné ovladače, než jak ten stroj má, tak je třeba ještě jednou udělat restart, nastartovat opět zaváděcí médium Acronis a tam si zvolit Acronis Universal Restore. Nabootujete Acronis Universal Restore, což je takový nástroj, který vám umožní ty ovladače vyměnit. Vy si tam dodáte vlastní ovladače, Universal Restore vám řekne, kde ty ovladače mám hledat, které chcete použít. Vy mu ukážete na místo, bude to nějaká třeba, máte je někde na síťové složce, nebo je tam dodáte na CDčku nebo na DVDčku, zadáte, že zde je ta záloha, kliknete na aplikovat Universal Restore, on provede tu výměnu ovladačů, a ten stroj je připravený na fungování. Takže restartujete, vytahujete zaváděcí médium a bootujete do Windows. Je to opět podrobně vysvětleno v těch našich nápovědách, které jsou v češtině. Můžete se tam na to mrknout. Vždycky na ten jiný hardware obnovíte. Pokud se vám to nedaří, tak volejte k nám. My vám s tím třeba poradíme, jak to provést. Nejčastější chyba, když se to nedaří, je to, že vy tam nacpete ovladače, ale jako nějaký exe soubor. Protože dodavatel nebo prostě k tomu notebooku máte nějaké třeba CDčko instalační a tam je ten ovladač nerozbalený INF, nerozbalený jako nějaký už hotový ovladač, ale je to prostě balík, je to exe soubor, z kterého se teprve ty ovladače extrahují. Pokud vy tam dodáte ten exe soubor, tak Acronis si ho neumí rozbalit, neumí do něho vlézt, to už bychom po tom zaváděcím médiu chtěli hodně, takže je třeba tam dodávat ty ovladače rozbalené, pokud byste potřebovali s tím poradit, jak to provést, tak vám můžeme dopředu nějak poradit.
Tak další dotaz od pana Petra. Jestli ta edice pro 5 PC, když tam je vlastně ten terabyte, jestli to znamená, že máte 5 terabajtů nebo 1 terabyte, tak pane Petře, já vás musím zklamat, je to 1 terabyte pro 5 počítačů. No, takže je to sdílený prostor, to znamená pro 5 počítačů nedostanete pro 5 tera, pro 5 počítačů dostanete 1 tera. Já vás tady odkážu zpátky na ten náš, už jsme se na to dívali, rozcestník, kde když se na webu podíváme na True Image a šli bychom na koupit, tak tady jsou ty varianty, ten případ, na který byste se ptali, tady 5, naklikám a jdu do té prémiové edice a když bych pokračoval dál, kliknu na to koupit, nemusíte se bát, ještě nic nenakupujete, navede vás to na online shop a tady vidíte konkrétně přesně ten název, jak se ten produkt jmenuje. On se ve skutečnosti jmenuje Acronis True Image Premium Subscription 5 Computer plus 1 TB Acronis Cloud Storage 1 Year Subscription. Z čehož jasně vidíte, že je to prostě pro 5 počítačů 1 rok 1 TB. Když byste chtěli kupovat u vašeho dodavatele, tak tady doporučím skopírovat ten SKU kód neboli part number, skopírovat si ho a vyhledat třeba na webu nebo na Heuréce a tak dále. Nemusíte to samozřejmě kupovat přímo tady. Tak, další dotaz. Jestli se dá upgradeovat z OEM verze na 2018? Výborný dotaz, děkuji za něj, pane Milane. Ano, přesně tak, dá se. Pokud máte nějakou OEMku, třeba i starší, tak můžete koupit verzi 2018 jako upgrade. To znamená, tady kupujete upgrade buď pro jeden, pro tři nebo pro pět počítačů. Jo, stačí mít OEMku nějakou, kterou jste dostal k disku nebo k počítači. Funguje to potom tak, že když vy si to koupíte, tak stáhnete instalačku 2018, instalujete na počítač, on vidí, že tam ta OEMka byla, nechce po vás nic dalšího, prostě upgradeovým klíčem odemknete. No, takže takhle funguje upgrade z OEMky. Tak. Další dotaz. Jestli je někde popsaný postup, jak se dá přenést licence na jiný počítač, jedná se o výměnu starého stroje za nový. Pan Igor, opět velmi dobrý dotaz, děkuji za něj, určitě ano. V podstatě vy, když máte nainstalovaný TrueImage, třeba i dřívější verzi na počítači, tak musíte tu licenci aktivovat a od té doby ta licence je svázána s tím vaším počítačem. Nicméně neznamená to, že do konce života musíte ten TrueImage použít na tohle počítači, když si koupíte počítač nový, tak si jednoduše na něho nainstalujete TrueImage a dáte aktivovat tu vaši licenci. On vám tam Acronis vypíše, pozor, překročili jste počet licencí, máte licenci pro jeden počítač a vy se ho snažíte aktivovat na dalším počítači a vyskočí vám tam taková bublina, vyřešit problém. Vy když kliknete na vyřešit problém, tak vlastně vás to navede do vlastně portálu Acronisovského, kde pokud máte tu licenci zaregistrovanou, tak uvidíte, kterému počítači je ta licence přiřazena. Vy mu tu licenci odeberete, dáte uložit a od té doby ta licence se jakoby deaktivovala, je volná zase a můžete potom aktivovat na tom novém počítači. Úplně jednoduše takto. To znamená, jediná podmínka je, abyste měli tu licenci zaregistrovanou v účtu tady, v tomhletom účtu, když klikneme tady na můj účet, tak tady, abyste měl účet. Pokud ho nemáte, tak si ho vytvořte, je to na otázka 5 minut, tu licenci si tam zaregistrujete a potom to uvidíte. Jinak pochopitelně, vygooglíte, jak se to dá přenést, já zkusím, jestli se mi to podaří najít. A zkusíte zadat třeba něco jako Reactivation Acronis True Image. Tak určitě něco najdeme. Já na tohle to odpovídám dnes a denně, ale teďka ten odkaz tady asi úplně nevidím, ale zkusíme ještě jinak vyvolit. Tak, zkusíme se mrknout třeba tady na tenhle ten odkaz.
Tak, a tady v podstatě jsou ty návody, je to teda děláno 2.16, já si myslím, že k 2.17 bychom našli už knowledge base taky návod, kdybychom pohledali 2.18, platí to stejně, tady si můžete pustit video, pokud je problém s angličtinou, tak tady vám to strojově Acronis přeloží do češtiny třeba, a tady je ten postup napsaný vlastně. Pokud se jedná o počítač, který je připojený k internetu, tak to funguje tímhle tím způsobem, jak jsem to popsal, víceméně ten postup je zde. Pokud se na počítač, který prostě připojení k internetu nemá, protože samozřejmě ne každý počítač musí internet mít, tak je třeba si to aktivovat jakoby z jiného stroje. No a jednoduše, když se překročí ten počet aktivací, tak to na vás vyhodí to okno vyřešit problém, kliknete na vyřešit problém a jednoduše vyřešíte problém. Tak, další dotaz. Je možné ve verzi standard zálohovat na soukromý NAS, či musí být verze advanced? Tak, už jsme odpovídali. Já se omlouvám, některé ty dotazy byly dříve, takže už jsem třeba na to odpověděl a stejně se k ním vracím. Určitě stačí vám jakákoliv licence True Image, pokud chcete zálohovat počítač nebo mobil nebo Mac na vašem NASku, tak stačí jakákoliv licence True Image. Není s tím problém. Další dotaz, a tady je to, jsme trošku odbočili od pana Jaroslava, k Acronis Backup 12,5. Pan Jaroslav má licenci pro server, má serverovou licenci Acronis Backup 12,5, ale má i True Image. Jestli se tam dá použít společné cloudové úložiště. Tak, pane Jaroslave, tady vás budu muset zklamat. Ten True Image je docela jiný svět. Je to prostě řešení, které je určeno spíše pro domácnosti, případně malé kanceláře. Acronis Backup 12,5 je řešení pro zálohování podnikové. Nefunguje to spolu dohromady, když to zjednoduším. Nefunguje to spolu dohromady. Některé věci ano, třeba zálohu s True Image, že si můžete otevřít Acronis Backup 12,5 a tak dále, ale nemá to společný management, nemá to ten společný cloud, to znamená cloud, který máte pro True Image a cloud, který máte pro Acronis Backup 12,5, určitě nebude stejný. Tady bych vám doporučil, pane Jaroslave, odebrat se tou cestou vlastně pořídit pro ty stroje licenci Acronis Backup 12,5, to znamená, když se tady na to konkrétně mrkneme, abych vám odpověděl úplně přesně, tak pro ty desktopy by to chtělo licenci pro Windows PC, pro Acronis Backup 12,5, konkrétně cenově, když se mrkneme, záleží, jestli máte Advanced nebo Standard licenci, dejme tomu, že Standard, tak tady vás to navede. Opět můžete koupit zde, nebo doporučím tady SKU, part number vyhledat a koupit u vašeho dodavatele. A to znamená, musíte mít licenci pro ty stroje. Acronis Backup 12,5. A k tomu vy si můžete koupit cloud pro Acronis Backup 12,5, kde bych vás odkázal buď to na nás, anebo se na to může mrknout. Konkrétně tady jsou ty možnosti, abych se tam přepnul na ten cloud. A, tak, kde to mám? Tak, teď tady nevidím tu možnost, omlouvám se v tom menu. V tom menu jsem se trošku teďka ztratil. Tak, tady jsou ty možnosti, když půjdeme zpátky na Acronis Backup jako takový. A tady Acronis Cloud, nějaký popis, ovšem tady nejsou uvedeny nějaké ceny, opět vás to navede, ale jsou tady nějaké časté je tady k tomu dokumentaci časté dotazy, opět vás to v podstatě s dotazem na cenu navede na nás. Takže vy potřebujete mít licenci k těm stanicím, přidat si do managementu ty stanice, pokud už cloud Acronisovský pro Acronis Backup 12,5 máte, tak vám stačí přikoupit licence pro ty stanice. Tam ho můžete sdílet. V rámci Acronis Backup 12,5, vy si k tomu koupíte třeba 1 terabyte, tak ji můžete používat pro server, pro stanice, pro cokoliv. Ale ne z True Image. Jo? Ne z True Image, ale Acronis Backup 12,5. Tak,
A další dotaz od pana Milana. To není dotaz, pan Milan nám popřál dobrou chuť k obědu. Takže děkujeme a taky přeju dobrou chuť k obědu. Já se omlouvám, těch dotazů se tady dneska sešla taková spousta, že ten webinář je prakticky na 2 hodiny. Omlouvám se za to, ale sami jste to chtěli. Je to, těch dotazů tady přišlo opravdu desítky, takže opravdu za hodinu se to nedalo zvládnout. Další dotaz od pana Jaromíra. Kde se dá stáhnout instalační soubor TrueImage 2018? Tak, výborný dotaz, děkuji za něj, pane Jaromíre. Jsou 2 možnosti, buď to, pokud už máte nějaký účet u Acronisu založený a máte tam třeba i zaregistrované nějaké licence, nebo nemáte, nevadí, můžete jít tady na webu na přes svůj účet, můžete jít přes Acronis.cz na můj účet, tady se přihlásíte do účtu a můžete si tam stáhnout instalační soubor, pokud máte licenci, tak vám tam vyskočí ta instalačka, že si ji můžete rovnou stáhnout. Další možnost, pokud to chcete mít úplně nebo bez registrace, řekněme, tak já to tady ještě hodím zpátky na ten náš web, tak můžete stáhnout triálku úplně jednoduše. Ten instalační soubor pro triál verzi a plnou verzi je to pořád jeden a ten instalační soubor, takže tady můžete jít třeba na vyzkoušet zdarma, nebo kdekoliv tady na té stránce, opět tady vyzkoušet zdarma můžete kliknout. Chce to po vás jedinou věc a to je e-mail. Když zadáte e-mail, tak vám to vlastně tu instalačku, pardon, to se mi tady nějak nepodařilo. Aha, caps lock. No. Tak když zadáte e-mail, takhle jednoduše vám ten mail přijde. Funguje to tak, že vám do mailu vlastně přijde ten odkaz na stažení, takže za minutku v mailu můžete kliknout a rovnou stahovat. Jinak připomínám, dneska vám pošlu mail, kde bude odkaz na záznam webináře, odkaz na stažení přímo té instalačky, takže jestli vydržíte do odpoledne, tak já vám tohleto pošlu, bude tam i odkaz na příručky a tak dále. Tak a to byl, dívám se, už poslední dotaz, úspěšně se nám podařilo odpovědět na dotazy všechny. Takže já moc děkuju za to, že jste tady dneska byli se mnou, že jste měli takový obrovský zájem, posílali tolik mnoho dotazů. Díky moc, ještě jednou teda dobrou chuť. Přeju hezký pátek, hezký víkend, hezký zbytek léta a doufám, že se brzo potkáme někde osobně, jak už jsem říkal, na nějakých konferencích, které připravujeme, anebo alespoň telefonicky nebo nějakém dalším webináru. Takže ještě jednou hezký den. Hezký den, mějte se krásně, nashledanou.